Pojďme teda vyzkoušet novou hru, která se jmenuje Moonbreaker. Já to asi udělám tak, že zkusíme normálně spustit hru. Já si myslím, že to nějak jako bude fungovat. Když jsem se dívala, tak tady máte nějaký postavičky, když si tak nějak projedeme, tak nějaký postavy do té hry. A jsou to jakože figurky, takže je to jako fakt tahovka, že každá figurka má nějaký schopnosti a prostě máte kapitána a další tři, nebo postupně možná budete mít v týmu víc věcí, takže to vyzkoušíme. To je písmo takové subnautikové, ono to je totiž od tvůrců subnautiky, tahle hra. Martine Hochu, dobře si to trefil. Je to právě od tvůrců subnautiky. Tak jo, pojďme vyzkoušet tady ten quick start. Prostě zkusíme zapnout hru a uvidíme. Uvidíme, co se stane. Taky plánuju chytrou kuchyň, ale zatím se mi nedaří najít přítelkyni, která by mi uvařila. Tak, máme tady nějaký tutoriálek, jo? Pojďme se naučit, jak to hrát. Takže, to je náš kapitán. Extilior. Když o něj přijdeme, prohrajeme celý ten jako meč. Takže nesmíme ztratit kapitána. Důležitá informace. Když ho udržíme na životě, musíme ho udržet na životě jako za... Co je tohle? My ho vybereme. Musíme se posunout k té věži, abychom ji mohli seknout. A zničit, jo? Tak. Šup. Zajímavý. Akorát vyšlo na Disney Plus auta na cestách. To je tahovka, co byla na Gamesconu a dají se tam vybarvovat ty figurky. Přesně to je vončo. Máme Samsung kombinovanou s mrazákem už asi 5 až 6 let, zatím mrazí a chladí, ale v té době moc chytrých lednic nebylo, ale nějaké ty rozmrazovací funkce a tedy má, OK. Tak, tady za mnou, já se vypnu, je tady ukončení tahu, to budeme mít tady za kamerou, možná přesuneme kameru potom někam jinam. Ale, great job, výborně, zvládli jsme zničit první věž. Co se tady objeví? Objeví se tady někdo další, další dvě věže. Máme nějakou speciální abilitu Valorous Blades a můžeme tím zaútočit na více jednotek. Musíme se posunout tak, abychom se dokázali jako dotknout obou dvou a pak použijeme tady ten atak. A pak máme ještě zničit asi tu turetu, která nebude mít takový damage od nás, který nedostane pak klasickým útokem. Takže... Pojďme se posunout tak, že můžeme zaútočit na oboje dvoje. Použijeme tady tu jeho special abilitu. A zničili jsme obě dvě věže. Takže můžeme jít dál. Alfariuci, krásný dobrý večer, děkuji moc za raid. Vítej. Děkuji moc, krásný dobrý večer přeju. A vítejte všichni, co jste dorazili. Jsem jeden z mála lidí, co čte popisky streamu. Jsi hodný, děkuju. A já bych nechtěl mít chytrou domácnost. Nesnesl bych, že spotřebiče jsou chytřejší než já. Vždycky je to o tom, jako kdo jim dává ty příkazy, což bys byl ty, pane Girvante. A Michale Mrázi, krásný. Dobrý večer. Tak, well done. Co teď? Au. Pozor. Objevuje se nám tady zase věž a nějaká postava teďka. Je to... Crankbait. To her position, jo. Pull the thread to crank bait with grappling chain. Počkej. Morty, nech toho. Ne, nedělej. Já budu muset asi vypnout kameru. Ta potvůrka si s tím hraje. Počkat. Vypnu kameru na chviličku. Počkat. Já ji mám jakoby přitáhnout, jestli to chápu dobře. Jo, počkat. Jasně, to je moje postava. Já už to chápu. Myslím, že to je protivník, který ho mám zničit. Takže, teď jsme ji přitáhli. A teď máme použít tady tohodle. Aby šel sem. A zničíme ji. Počkat, kolik ona má života? Použijeme ten klasický útok.
Okej, takže spolupracujeme. Už jsem ztracený jako v lolku. Having the best time. Tak, když jsme ji zničili, tak co teď? Mám ukončit turn? Excellent. Krásný, dobrý večer a i tebe. Děkuji. Děkuji. Tak, hlavně nezapomenout zapnout kameru. Teď se nám tady zase někdo objeví, ale my už máme teda dva. Proč nám tady furt hážou ty věže? Okej. Takže, já se můžu posunout sem. Můžu přitáhnout svoji spřátelenou jednotku. Aby on se... Aha. To jsem se tam posunula docela blbě. Tak. Single. Okej. To se mně nepovedlo. To jsem to měla udělat jakoby v jednom kole. To nevadí. No já si to zahrát Far Cry 5, ale budu tě u toho sledovat. Užij si to. Tak. Aria, a teď tady kdo přibude? Někdo se objevil přímo u nás. A někdo tady. A to je všechno. Takže Aria střílí na dálku. Cover and other units. Všechny tři věže zkusíme zaměřit. Teď nevím, jestli to chápu úplně dobře. Use area to target. Different. Jakože tady nemůžu vystřelit, tady můžu vystřelit a tady můžu vystřelit. Chápu to tak dobře? Máme využít všechny jednotky, takže tady. Tady máme dva, takže... tady na tu střílíme přímo, tady střílíme přes překážku, takže máme nějakou menší šanci se trefit a tady se netrefíme vůbec, jestli to chápu dobře. Musíme použít všechny jednotky, abychom zničili nepřátele a... Že mi to může jako zabrat víc času, zničit obě jednotky. Takže, kdybych se přesunula... Jak to uděláme, aby to bylo co nejrychlejší? Protože tady potřebujeme se dostat tady k té, ta je pro nás nejproblematičtější. A tam bychom mohli teoreticky... Čekat, my máme jenom tři, my máme tuhle a tuhle, jo. Takže když já vezmu tuhle, přesunu ji sem, ona odsud... A ona střelí obě dvě? Ne, jenom tu vzadu. Čekat, tak a tahle doskočí. Ona je seklá, jo? Takže když zničíme tohle. Ještě se můžeme posunout někam dál, ale to mi asi nepomůže. Tak, můžeme jít sem. A náš kapitán může jít možná tak tady. Tady bude nedostřel, takže když půjde sem... No, uvidíme. Já raději těch hloupých od Miel nebo Lieber
her dělám chytré sondu do lednice na teplotu, čidlo na otevření dveří, kontrolu data spotřeby potravin nebo průhledná dvířka na zaklepání, jako má LG. Od Samsungu jejich úžasné kontrole kvality bych se bál i u její nejvyšší řady. Při rychlosti jejich reklamace, moje reklamace lednice trvala měsíc, to je docela dlouhá doba. Na reklamaci lednice, tak... To je fakt hodně. Sektane, krásný dobrý večer a Lorde Svede, děkuji moc za follow, vítej mezi náma, krásný dobrý večer. Tak, já se musím malinko soustředit, abych pochopila všechno. Tak. These paradoxes give pause. Můžeme to zničit, že? Chci tady tím srdcám. Ne, ježiš, já jsem trubka. Já jsem si tam spletla, že je mám přitáhnout a no, to je jedno. Tak. Ahoj Lorde Svede, krásný večer. Jedno, že večer tohle nebude hra pro mě, tak se loučím, doufám, že se zabavíte. Krásný dobrý večer přeju. Tak. Máme tady konečně nějakého protivníka. Aha, aha. Je to Enemy Captain. Angry Jailbreak. A má tady nějaký support. Turety, aha, aha, aha. You don't need to kill all the enemy. Jo, musíme zabít kapitána proto, abychom vyhráli. A náš kapitán je tady chudák, protože ten se musí krýt. Tak, zničíme mu tuhle věž. Myslíte, že to dáme? Nedáme. Ona má takový malý damage. Tak, co dělá tady tenhle? Ten se může někam hnout. Tak já ho pošlu. Pošlu tak, ať chrání kapitána, pokud kapitán potom neodletí. Tak, a budeme střílet tady přímo na toho bosse. Mysla. Jo, tak i příště dáme tady to zaměření. A možná bych se někam schovala. We must do this. Tak, a kapitán může jít kam? Kapitán je tady všude na ráně. Já ho potřebuji dostat blíž k němu. Aby jsme ho zabili. Co nejrychleji. Koukám, že svýma požadavkám na ledničko by to chladilo, jsou hodně nenáročnej. Tak. Já můžu něco přitáhnout. Já můžu přitáhnout tady tohle. K čemu to bude? K čemu to bude? K ničemu. Oh no, I forgot my sniper pants on the ship. I should go. Tak dáme si tohle a dáme si tohle. Teď už by se mohla trefit. Tak. Tak já můžu dvakrát zaútočit a kapitán je skoro mrtvej. Co je tady tohle? Tahle potvůrka má taky docela velký útok. Tak, počkáme na další kolo a kapitán je dole. Teda, možná nám tady někoho povraždí, ale to nevím. Nejde nám po našem kapitánovi. Tak, ti ničí tady to dole. Ten po něm taky střílí, takže tohle je takováhle návnada. A teď střílí po čem? Po našem kapitánovi, ale. Já jsem minimalista, očekávám, že lednice chladí mrazak, mrazí a když to umí automatické odmražování, je to jediná věc, která mi přijde fajn. Přesto tady mám také nějakou lednici s čudlíkama, o kterých ani nevím, k čemu jsou. I am in control. Tak a dole. Hrala jsi někdy před tímhle nějakou deskovou hru s figurkama, něco jako Warhammer? Warhammer ne, ale jako deskovku jako počítačovou, nebo deskovku jako fakt deskovku, protože jsou i počítačové deskovky, protože se ptám tak hloubě. Tak. Ok, good luck. Takže vyhráli jsme a teď budeme hrát asi s lidma. Jediná chytrá funkce, co bych od lednice potřeboval, aby se sama doplňovala. To by bylo dobrý. Tak zkusíme dát ještě jednou quick start. Uvidíme, koho nám to tady hodí, jo? Aha, počkat, ne, ne. I seek only justice.
Quick start je jako vždycky to. Je vždycky na učení. Je to prostě tutoriál zase, že jo? To nechci. Tak musíme dát play a musíme dát... Dáme to proti lidem, zkusíme to proti lidem. Jo, to by bylo fajn, lednice by vzadu byla napojena na potrubní poštu a chodily by potraviny, jo? No, no. To by bylo fajn. Raději proti botovi, tak jo, zkusíme to první proti botům, dobře. Souhlasím. Zkusíme to proti botům, ať to vyzkoušíme. Tak už jak, ještě moc lidí to nehrálo, ještě možná nebylo tak na fídění. Třeba. Ahoj Luďku, krásný dobrý večer. Takže tohle budou moje 4 další postavy. A já si tady můžu vybrat něco, takže escape hatch. To free. Medical recall. Iron storm. A lifeline. Tohle se mně docela líbí. Nebo že budou 50% rychlejší, nebo já dám asi tohle. Tak a můžeme se pohybovat? Nebo hraje on? Hraje on. Tak počkat, on má stejnou jednotku? Má stejnou jednotku jako my teďka. Tak, zkusíme se někam přesunout, zkusíme jít teda blíž k němu, schováme se tady za ty překážky a nemůžeme asi nic dělat. Takže přenecháme mu tah. Počkat, on si tam dal už nějakou druhou potvůrku, my už můžeme taky. My už můžeme taky. Tak a můžeme koho dát? Můžeme dát tady tohodle. Snarling a crankbait. To jsme si zkoušeli. A tenhle na dálku, to by se mně možná líbilo, tak ho dáme třeba sem. Nevím, jestli může hnedka se hýbat nebo ne. Nemůže. Ale my můžeme hrát, OK. Takže já bych se možná stáhla v tom případě, jak oni jdou takhle kupředu. Kapitána si budeme bránit. On háže nějaký bomby, ale je skoro mrtvej. No. Co on udělal? Jak se mu to obnovilo? No, tak to bylo hnusný. On má asi to samý, co my. Tak, hrajeme my. Takže pojďme. Pojďme ho střelit. A zkusíme utéct kousek. Tak, a co my tady? My bychom mohli se pohnout sem. Mohli bychom ho švihnout. Mohli bychom si dát štít. A to je asi všechno, co máme, že jo? Jsem právě myslel s těma deskovkama, jestli máš k ničemu takovému stav. Mi to přišlo, jako taková slabší zábava proti PC hrám. Tak ne, já úplně miluji deskovky. Jakože když jezdíme k rodině, tak jako fakt deskovky hrajeme velice, velice často. Tak, vezmeme tady tuhle potvůrku, dáme ji sem a zkusíme ho zastřelit. Tím pádem se jednoho zbavíme. Cože? Jak to? We must do this. No, a oni mě tady zablokovali, to není moc dobrý. To není vůbec dobrý. Incoming! Dobře, ale zničilo ho to a já mám už jenom jednu postavu, jo? Takže já si můžu někoho dalšího zavolat a dáme si ho tady asi. To je zase taková malá potvůrka, že nejhorší je, že já jsem tady docela jako za to.
Ne, počkat, já bych potřeba toto. A nemůžu to dát, protože na to ještě nemám dost. Tak. Já se k tomu kapitánovi nedostanu. Já si dám ten štít. A zkusím se někam hnout. Zkusíme se pohnout sem. On na mě nebude moc a může jít na mě tady tenhle a tenhle nemůže nic udělat. Tak. Zkusíme to posunout dál. To je hrozná věž tady tahle. Doufám, že aspoň jako se dostane na řadu. Jo, jako nesprasí. No zprasil hnedka. No. A já si nikoho dalšího nemůžu zavolat, no tak to je v pytli. Taky mám rád deskovky třeba s různými síry nebo pizza na desce. Jo. Tak. Hele, tak já bych mu možná zničila tady tohoto. Jenom dva a dáme si štít. A musím mu zničit tady tu potvoru, protože ta nás nejvíc jako kropí. Můžeme obnovit život, pokud se na to dostane. A my na bridži už nemáme žádný lidi. A on má tady to healování, no tak to je pěkně blbý. Já nevím, jestli už mu to mám dát nebo ne. On nepřežije další kolo. Jo, on musí mít míň jak 5. Tak, můžu jít tady spod těchhle dvou dohromady. Můžeme jít tady po tomhle. Už to nemůžu znovu udělat. Tak, dáme si znovu štít. Prepare to face your fate. A co můžeme udělat? A powerful option. Tak. Incoming! To jsou deskovky, my zrovna dohráli ten divokraj. Fakt, dohráli jste to a dobrý. Dobrý to bylo. Tak. Hrajeme my a dáme tohle. Ubereme oběma. Půjdem tady do toho. Ne, tak zabijeme tohoto. Tak. Dáme tady tomuhle? Můžu to dát? Nemůžu. Protože je mimo náš dosah. Tak, půjdem k němu blíž. Dáme mu shield. Nám ho nezabijou. Protože náš je tank. On má jako strašně moc života. Tak. Teď se ho možná zachráníme. Ten na něj nemůže. Že na něj nemůže. A on má dalšího. No to snad není možný. Tak, oživíme si ho. To s ním zatím jako moc nehrála, že jo? Jo, já můžu přitáhnout tohoto a mohla bych přitáhnout tady tohoto, počkat. A tady s tímhle, tady k tomu se nedostanem, že? Abychom ho zničili. Můžeme ho zničit tady tohle. Tak. Aha, musí být blízko. Že to spustilo. A Veru, mám se rozlučit za kokyho, nějak musí to fungovat ne tak, že ti mám řídit, ať si to užiješ a co máš plánu na víkend. Děkuji, Skipy, věřím mu, ať mu rychle uteče práci všechno. Děkuji moc. Ahoj, Kokolo, krásný večer. Ne, jak to dělá? Má zase plný život. Musíme jít prostě hold tady do toho jeho toho, do toho jeho kosáka. Actions cannot be undone. You will not harm them. Tak my se tady nemůžeme hnout. Co tady ten? Ten může jít sem. A může nás tam vytáhnout? Nemůže. Kvůli tý překážce, no tak to je... Dobře, no. To je logický. Já jsem si mohla obnovit ten život, já nevím, jestli to šlo. Tak. My path is clear. Už?
Co on dělá? Co jak zasekl? I move through the turmoil. I'm doing aerobics in here. Co mě jak zasekl, chudák? Uphold your honor. Escape hatch? Další? Jak to... Jak, aha. Tak. Kašlem na to, prostě ho umlátím. Jo, asi dobře. A my si dáme zase štít. Prostě tady zůstaneme a umlátíme ho. A už jenom 6 života. No, je pořád 20. Oni sice teďka všichni už půjdou do mě, ale myslím, že ho zvládneme. Every beat strikes a spark. Defense first. Oh, počkáte, já tady mám to. Já můžu přidat další lidi do toho. Si říkám, že on má nějak víc těch. Víc možností. Víc lidí. Tak, pojďme na to. Dáme tohle. 2 a 3. Počkat, nemůžu. To je všechno, co můžu? Já nemůžu udělat... Jo, můžu. Tak. Pojďme. Jde domů 2. Teď se co, budou po tý mojí nový? Oh, on po ní fakt jde, ten potvorák. Oni zabijou, aniž by něco udělala. To je teď. Bylo říct, že nejdou po mně. A vrací se ke mně, no tak to je hodnej. To je hodnej. Jo, on dal tohle, že má novou postavu. No jo, no jo. Tak to taky použijeme. V téhle hry se moc nechytám. Hele, naučíme se to. Naučíme se to a pak si myslím, že se budeme všichni chytat. Jo? Je to jako první zkouška, nebo první jako taková větší zkouška. Tak, máme tady Maximuse. Tak ho dáme možná sem. On ze začátku nemůže bojovat. Ne, počkat, dáme tohle. Zabijeme možná toho dole. Yes, konečně. Zabijeme tady tohoto. A shield bych dala teďka... Jo, já mu ho nemůžu dát. Škoda. Takže bychom šli blíž k němu a zachránili ho chudáka. Něco aspoň udělá v tom příštím kole. Dáme mu tady shield. A tady těmhle tady hodíme tohle. No, uvidíme. Uvidíme, co se stane. No, on to tam hodí teďka na oba. Dobře. Přežij. On nepřežije. Nepřežije další kolo? Přežije? Přežije? Možná přežije, jako země. On přežil. Není možný. Tak, co může udělat? Může ho zabít. No dívejte, vyhrál to. Ještě vydržel. A zabili jsme kapitána. Takže jedno kolik on má těch postaviček. Ale důležitý je prostě zneškodnit první kapitána. Vy jste vyhráli. Jaká je ta hra, Veru? Už jsem moc mimo, když mi to připomíná XCOM. Nejseš, já si myslím, že ne. Ale jako vizuálně mi to strašně moc připomíná Heroes of the Storm. Strašně moc. Ale je to prostě tahovka, tak jak XCOM a je to zajímavý, no. Teprve se učím, co se tady dá dělat. Hele, tady jsou teda všechny ty postavy. Tady si teoreticky můžu předvolit, jaký postavy budu mít v týmu. A asi si je postupně jako expím. Takže já vůbec netuším, jaký zatím jsou. Můžu si tady možná upravit a přidat. Hele, tak zkusme si navolit novej. O, tady jsou jako způsoby, jak se naše postavičky budou zjevovat. Dobře. A jo, já si tady můžu udělat novej. Hele. Takže bychom si udělali novej náš banner. Je to všechno zamknutý. To jsou volný jenom tady tyhle. Všechny ostatní jsou zamknutý. Uděláme si sněhovisty. Tak, pattern. Jsou tady nějaký vločky.
Něco, co by nám aspoň přibližovalo vločky, co? Nejsou. Tohle by mohly být takový trošku vločky. No nevím, nevím. A já jsem dnes odpoledne pustil Heroes 5, taky dobrá nostalgie, i když 3 a 4 byla ještě větší. Bychom taky někdy mohli dát, tak. Chtěl nějakou světle modrou do bílá. A erb dáme... Dáme nějaký tmavě modrý, ono to tady na tom nejde vidět. Nějaká tmavě modrá. A tohle bych dala tak jako šedobílou. A ten shape, je dobrý tady tenhle shape? Tady na tom je to moc ustřižený. Tady je to úplně ustřižený. Tohle není špatný, jak je to na ten bok. Dají se barvit? Jo, dají, dají. Můžem to vyzkoušet. Jako s myší a tak to asi nepůjde úplně dobře, ale dají se. Ale já dám ten šikmej, ten se mě docela líbil. Tak, dáme to jako... Sněhovisti. Sněhovisti. A přidáme tam nějaký nový postavy. Hele, máme tady 3 kapitány, jo? Zatím jsme hráli za toho Exteliora. Pak je tady nějaká Astra. Má tady i lore, vždycky ta postava a nějaký staty, jo? Tak můžeme vyzkoušet. A tady by se měla dát malovat, hele. Když dáme paint, tak by to mělo normálně fungovat, že si přidáme nový schéma. Jo, dívejte. A máte úplně jako holej model a můžete si ho vymalovat, jak chcete. Jako fakt takhle celý přemalovávat. No, dobrý. Nechci to uložit. No, jako to docela složitý model na to si ho přemalovat. Takže dají se barvit figurky. Je to hrozný žrout času. Jako Heroes nebo tady to barvení těch figurek. Takže dáme si, já bych dala Astru jako naší hlavní. Pak si tady můžeme vybrat, no nevím, jestli to budu volit, protože já ty postavy vůbec neznám. Takže můžeme tak jako vyzkoušet random nějaký jiný. Hele, já bych tam dala nějaký ty věže, ty nebyly vůbec špatný. Ty dávaly docela drsnej damage. Jako určitě se mi líbila ta věž. Pak se mi líbila... Tady tohodle měl. To je tady tenhle. Smuggler je to. Nějaký pašerák. Jak má toho medvídka? Teraz to milí. Ale jo, jako detailů to má hodně ta postava. Jo, a pak jsou tady asi nějaký jako lepší ty, že si můžete kupovat. There'll be stains on the moon. To rozložil. Toho bych tam možná dala. Tak, pak tam zkusíme někoho. Koho? Tohle je nějaký sniper. Vypadá to tak. Má nějakého pomocníka. Detonia. Co dělá Detonia? Asi bude házet nějaký bomby, že? Ta by mohla být docela dobrá. Detoniu bychom tam mohli dát. Tak to vyzkoušíme a uvidíme. Prostě nahážeme tam nějaký věci. Ale tady je switchback. Co je tohle? Snarling. Ten vypadá vtipně. Tuhle hru teď vidím poprvé, takže nevím. Myslel jsem Heroes. Jo. Taky je na dálku. Immobilize. Target for a turn. Takže to je dobrý na věže. Torian. Tady je nějaký Guardian. To bychom mohli dát. Tak, ještě jednoho tady na tuhle stranu. Ale tady je nějaká jiná věž. Zase nevím, jestli je dobře jezdit jako s něčím, jako že budeme mít více věží. Dobrou noc, Romane, krásno. 4:15 jdeš do práce, ať ti to uteče. Redukuje damage postavy na nulu, tak to chceme. Tak, potom bychom si mohli vzít Aria, tady tenhle jaký. Ta Aria nám to předtím vyhrála, ten je taky na blízku, má nějaký
First Strike. To je tohle. Krásnou dobrou noc přeju. Ten má nějaký potvůrky. Ten je taky na dálku. Všem na dálku přidává 40% přesnost na další dva tahy. Já tam na dálku nějaký mám, tak to by se mi docela hodilo. Tak, ještě bychom na dálku někoho mohli přidat. Někoho, kdo bude střílet. Tady je ten šrapnel. To je ona. Vypadá teda jako drsně. No? Bychom si tam mohli dát taky. Ještě poslední dvě věci. Tome, krásný dobrý večer. Nějakého healera by to chtělo. A myslíš, že tady nějaký bude? Někdo, kdo by nás bude healovat. Nějaký support. Nějaký support. Počkat, je to tady někde? Smuggler. Tady jsou nějaký jako kultury. Smagleři, meteodoři a cholkové. Hele, co je typu? Typu. Hele, tady to je. Plus jedna atak a plus jedna jeden život. Získá. Hele, získá život a získá atak. To se mi docela líbí. Typu je docela dobrý. A poslední. Uvidíme, kdo bude poslední. Healer, jako já nevím, jestli tady je nějaký healer. Ty kytky by mohly healovat. Jo. Dva životy všem spojencům v dosahu. Každý turn. Tak jo. Berem to takhle. Ukládáme to. Uvidíme, jaký to bude. Brixíku, krásný, dobrý večer. Dneska jsi dřív doma, tak to je dobře. Ale tak zkusíme to. Zkusíme to. Asi ještě proti umělý inteligenci. Sněhu, jistě. Tak, Astra. No, tak pojďme na to. Znamená, že to přeškrkle, že nemají žádný ty? Asi ještě žádný level? Even better than my journal. Versus Zack Jakar. Ready, Barry. We got this. OK, takže to jsou moje začáteční postavy. Orbital Strike dá damage všem jednotkám v oblasti, takže to znamená i mým, i jejich, kdyby stáli u sebe. Tady je nějaký field. A dostanou to, dostanou stun. Corrosive Particles. Move units. Jo, takže on je posune z té oblasti. Takže když prostě budu někde jako v chumlu a budou třeba obklíčená, tak dám tohle a je by to jako rozestoupilo, to taky není vůbec špatný. No nevím. Mně se líbí ten Orbital Strike, ale z toho mám docela strach, že pak už budeme na huštění a ublíží to i mě. Není tohle jako dobrý, když dám reinforce? No nevím. Dáme tohle. Takže začínáme s útokem. Co můžeme udělat? Zatím nikoho nemůžeme přidat, protože na to ještě nemáme tady body, který tady sbíráme. Takže zatím se můžeme tak akorát možná... No, moc se posouvat nebudeme a můžeme nabustovat morálku, jo? Co to udělá? Tak, a už můžeme přidat někoho. Tak, přidáme i tady. Kdo chce svačinku? Ahoj Milane, krásný dobrý večer, vítej. Vítej. Ne, auč. Ouch. Tak, co tahle může? Ta střílí na dálku a může tuhle trefit přímo. Ó, to bylo dobrý. A co je tohle? Release ozone. Jo, to zlepšuje přesnost na dva tahy. No. Schováme se tady někde. Tak a tahle.
škoda. Tak vystřelíme se. Jenom tak málo. Tak, to je všechno, co můžeme udělat. Yes. Jo, co jsme dostali tady, tohle je dobré. Tohle je dobrá věc, že dám takový štít na příští kolo, to je hodně dobrý. Tak my můžeme taky někoho povolat a povolala bych tady paní Šrapnelovou. Let's make friends. Kde bych mohla udělat tohle? Tak, jednu jsme odstřelili, to je dobře. Tak, co můžeme udělat dál? Můžeme s touhle pohnout se někam? Budeme se hýbat? S touhle můžeme něco udělat? Ne, ta vlastně teďka přišla, že? Ta ještě nemůže vůbec nic dělat. Tak bych asi přeskočila další turn. Ahojky, Halkumy, krásný dobrý večer, vítej. Tak, můžeme si někoho povolat z můstku. Kam ho dáme? Tady jsme docela nahuštění, tak ji dáme ho možná sem. Tak, co tady ta paní může dělat? Pojďme teda sem. A můžeme vystřelit na oba dva, jo? Oběma ubere potahu. Jo, počkat, já jsem vlastně na dálku. Co já dělám? Já, že jsem na blízku. No tak, to se mně nelíbí. Tak. Any regrets? Může ještě někdo něco dělat? Tady tahle může střílet, jo? Tak. Tak to ukončíme. Ahoj Michale Draku, krásný večer. On bude víkend a já se taky šel do práce. No jo, ty kecko. Nazdárek. Link mi zase hodili. Tím je rozdělil, to je přesně to, na čím jsem přemýšlela. To není vůbec špatně. Tak. Můžeme střílet a zničit tady tohodle. Ona dělá strašně malý damage. Na to, že to má být jako kapitán. To je docela málo. Tak, zničíme tohle. Tak, teď téhle dáme tohle. Budeme střílet kam? Bych jako střílela už na toho jejich bose. Aspoň dva. A ten jí dobije, něco jí udělá. Oh no! Ona takhle něco vrací, jo? Já nechci, aby jí zabili. Dáme jí to, že jí nemůžu zabít. Dáme jí to, že bude nezabitná. Tak, je to všechno? Je to asi všechno. Všichni moji útočili. Teď přemýšlím, hraju pořád proti umělé inteligenci, že? Nehraju proti lidé. Ne! Tuhle, uf, ještě se netrefil. Má tam další postavu. Jenže my si taky můžeme někoho povolat a my si tady můžeme povolat tady věž. Takže to si dáme sem. Tak, tahle může se nabustit a může zastřelit tady tohodle. Nemůže, jo? Tady. Ta naše hlavní. Jenom dva. Tohle je hodně špatný. Heard every excuse.
Ona to furt přežila. To si mě děláte srandu. Eyes open, tails behaving. Tak zkusíme se tady někam schovat. Třeba po ní takhle nepůjdou a nechají přežít. No, zajímavé. Zase pozdě, Morty už spí, co? Někde. Asi někde spí? Myslím, že zalazí do boudu. Nezabitná říkáš, zapisuju do slovníku. jak to jinak říct, než nezabitná? Tada! On guard. Máme někoho dalšího, koho se se můžeme bouchnout, dáme ho třeba sem dělat. Tak, co tahle? To je ta naše, hlavní. Co tady tahle, počkat. Budeme se, podíváme se první na tuhle. Zkusíme si ji nahodit. Zkusíme po někom střílet. No to nemáme moc velký šance. Někoho takhle zastřelit. To je blbý. Co tady tahle věž? What? Zabije uží? Ona to myslela. A i když tam nebylo žádný jako snížení, jakože toho no. Jo počkat! To je protože on je zaštiťuje, já už to vidím. Ono tam možná bylo i napsaný. A já jsem si toho pořádně nevšimla. Že on jim dělá štít tady tím, že jsou na něj napojení. No a co dělá tady tenhle můj? On se s tady má jako nemůže ani hnout, protože jsme si ho vlastně přivolali. Nesmrtelná se asi používá víc. Máš pravdu. Nezabitná. No, máš pravdu. Přišli jsme o jednoho. Jsou na něj furt napojení. To je blbý. To je strašně blbý. Oh, má stejnýho jak já. Tak, můžeme se mi hýbat, takže dáme si taky někoho ještě. Dáme si ho třeba sem dolů. Tak, tahle holka. Tahle holka by měla strefit tohle. A nepřerušila jim to? Nepřerušila. A když ho dáme do stáze, zůstane. Přeruší jim to tu linku? Nepřeruší. Ale jo, teď už jí to udělalo nějaký damage. Dneska zlobil mimo kameru, přesně. Chviličku tady byl, ale jen tam na chviličku. Pak dal pokoj, což je dobře. On ho zprasil! To je dobrý. To je dobrý. Přežij! On ještě nestřílel, on ještě nic nedělal a je mrtvej. Oh no. Mají dalšího. On tam dává... On přesunul a dal tam bombu. A teď nás rozestoupí, jo? Takže počkej. Máme tady někoho dalšího. Yes! Pojďme tady házet bomby. No. Takže, budeme střílet. Já bych jako utíkala, někam bych se jako tady schovala. Trošičku. Tak a tohle je jako docela na prd. Já bych dala jí štít. To je bomba. Ne. Jsem dala chybu. Kdo ještě něco může dělat? Tady tahle může něco udělat. A když vystřelíme po tomhle. Tak, a to je všechno, co máme za postavy. Proč jsem to hledala tady úplně na to nejhorší místo a já ho nemůžu přesunout? Nemůžu.
Když dáš virtual se být cyber na streamu, no uvidím, uvidím. Teďka nevím, jak se vykočkám. Ale někdy zase. Zdravím celé vlaočkoviště. Ahoj Matěsi, krásný večer. Až teda bude to ono. Bude to nějak jako možný. S kočičkama, tak dám být cyber. Už mi to chybí, ale nevím, jak to dám s tou rukou, no. Jestli bude tak dlouhej stream možnej. Ne, uf, ještě že mi snul. Že tuhle chceme vyzkoušet holku. What's that, Barry? Tak, pojďme si dalšího človíčka. Dalšího človíčka, kterýho si píchneme třeba sem dolů. Tak, co to je? Jo, ono by to dalo damage těm mí, takže to hodíme sem. Ať to dá jenom jí. Taking flight. Mysla. Tak, z tohle pojďme pryč. Tahle se od něj nedostane dál, to je docela špatný. To je docela špatný, takže střelíme tady na tohle. Nic to neudělalo. Tak, tahle by mohla střílet teda tady na všechny. Aspoň trošku. Tu necháme asi tady. A si pokračujeme dál. Tohle už nemůžu dát znova. Tak pokračujeme. Vanesko, krásnou dobrou noc ti přeju. Krásnou dobrou noc. Ne, on mi zabije tady tuhle chuderku. Tady ten přežije? Nebo mu někdo jiný dá damage? Jak tam doskákal? Švihne ho, zabil ho, okej. Okay. Tohle asi není úplně dobrý ten. Jakože kapitán. Střílí a střílí jako s jedničkou, to je malé linko. Hele, a teď už to někam posunulo. Ale ne, takže by něco mohl udělat, škoda. Alert. Head on a swivel. Who says you cannot punch down? Oh. Is this armor for show? Tak ho. Ne, ona. Prostě, co to je za hrdinu? Ona všechno mysne. To je hrozný. To je hrozný. A to je hlavní hrdina, jo? To je prostě hlavní hrdinka, která všechno myslí. Chápete to? Já ne. Tak ještě tady s tímhle nemůžu nic dělat, tahle už udělala teda všechno, tam má nabito. Kročeme dál. Bum bum, piu piu. Asi změníme hlavní hrdinu z nás zpátky toho, co měl určitým, to byl dobrý. Oh no. To bolí. Ta. XCOM, No tohle taky vyhodím, to je taky pěkná blbina. Nebo není to blbina, já to prostě musím hodit teď, kdybych to hodila tady mezi ně, jsem naprosto v pohodě, že jo? Takže je to taková misklik. Ale fakt jak neznáte ty hrdiny, tak je to ještě takový jako, že... Hele, já půjdu zabít tady tohoto, který by tady tenhle, který má 4 a toho bych mohla zničit, tady tímhle bych mohla zničit tohoto. Can't hurt, right? Oh!
Aha, tak nemohla, protože má nějaký pitomý štít, který nic neudělá. Tak, tyhle taky nezničím, no, tak nevím, vám ti nevím, tohle možná nedám. Tak, schováme se tady z ní. Že oni mi teďka půjdou na to, půjdou na mýho bose. Tak. Můžeme střílet. Ani to, aha, prostě to nedá. Skočíme, pokračujeme dál. Se možná jen levelujou ty postavy. Swiftly. Je to možný. Jakože je možný, že potom bude dávat lepší damage, no. Je fakt, že já jsem si teďka vytvořila jako svoji sestavu. A je to prostě o tom, že když ji dostanete a vezmete to, co máte už vytvořený, tak je pravda, že asi jako je to lepší. Je to asi lepší. Ale já bych to možná ještě upravila. Já bych teda šla sem. Upravila bych teda... Počkat. Jak to upravím? Upravila bych ty jednotky. Jak je upravím? Můžu ještě nějak je upravit? Asi nemůžu. Takhle? Jo, takhle. Že bych místo toho dala toho, tady tohohle, Exteliora. Třeba bude taky dávat slabý damage, schválně. A ne, ten už je na druhém levelu. Takže to už máme trošku vylevelovaný. Tak, dala bych to takhle a uvidíme. Zkusíme proti lidem, nebo pořád proti... Aj. Takže je to taková mysklík, občas jsem vlastně četla. No, jak se vám to zatím líbí? Je to takový hezký, barevný. A je to fakt taková, jakože... Věřím, že některé hry můžou být nadlouho, některé můžou být úplně naprosto rychlý. Ale grafika je exkluzivní. A já si myslím, že bychom to potom mohli hrát i proti sobě. Že tady se dá vlastně založit privátní nějaký to a já bych vás mohla jakoby pozvat a mohli bychom si dát proti sobě zápas. Třeba nikdy. Jakože třeba i v rámci subgames to prostě protočit několikrát a s každým si dát kolo. Že tyhle možnosti tam jsou. Hele, tak já to zkusím. Pro mě by ta hra asi moc nebyla. Škoda. Ale zkusíme to proti lidem. Třeba dostanu nějakýho konuba. Já asi musím dát co? Já musím dát asi public, ne? Aby mě to s někým spojilo. S kompem prohraje, ale Saby by drtila. Ta hávky jsou v pohodě na pocket s chatem. A... Jako takhle proti umělý inteligenci asi jo, že jo? Tam nikdo nečeká. Tak, zkusíme to ještě teda proti umělý inteligenci. Jestli tady s tímhle to zvládneme líp. Jestli teďka vyhrajeme, tak to zkusíme proti lidem. Jestli prohrajeme, tak víme, že ještě musíme hodně trénovat. Tak, co si tady můžeme dát? Já bych dala asi lifeline. To je dobrý. To je dobrý, protože... Vám to doplní damage. Teda damage. Doplní vám to zdraví. Nás by drtila a obírala ovločky. Tak, hraje on. These paradoxes give pause. Na stejného hrdinu jako já. Hrajeme my a půjdeme třeba tady tímhle směrem. Já se spíš na takové hry koukám, a taky to není můj šálek, če? OK. Šálek kávy. Ono to na... Týmu pro normální smrtelníky ještě nejde hrát, ne? Tam je předběžný přístup. Just like we practice. Tak. Tak.
Stačí se nenapálit jako Frostpunku. We must do this. Takže pojďme k ní. A pojďme jí dát útok. Ona to vrací. Tak, počkat, já jsem si tam vlastně někoho dala. A co můžu dát? Můžu dát tohle, kde je rozdělí. To asi nepotřebujeme, tak si dáme štít a ukončíme tak. Nedej bože, jako hnojbo. Medical recall. A zmizel. You will not harm them. Tak, co můžeme dát? Můžeme dát, můžeme mu doplnit zdraví? Jo, můžeme doplnit tomu zdraví. Musí mít 5 a méně, tak. Zvýšíme si dosah a střelíme ho dozad. 2 jsme mu ubrali a z můstku si nemůžeme přivolat, protože potřebujeme 4 bodíky. Tak, počkáme si. Nic mi neudělá, protože tam mám to, že tam mám ten. A pozor, má dalšího. A my si taky někoho můžeme přivolat. Koho si přivoláme? Shield. Tady je na healování. Tohle je dobrá postava, ale musíme nějakou dobu vydržet. Což bych byla ráda, kdyby jako chviličku vydržela. Že ona co dá útok, tak mu to doplní jeden damage a jedno zdraví. Takže ona se může prostě úplně jako mega nabustovat. Beats being in a lab, huh? Intriguing design. Tak rozhodíme je. Ať to mají složitější. A ukončíme. Tak. Jo, no. Toho jsem se trošičku bála, ale doufám, že mi nedá až takový damage. Oh no! Tak ta jde píchnout. A to udělá teďka bosá. Dal si štít. Ok, je to náš tak. Takže tohle si můžeme oživit. Nemůžeme, protože má... Jo, protože se... Ne, co jsem udělala? Sakra. Ne! Ne. Já jsem to teďka pohnojila docela dost. Ale fakt jako hodně. Tak zabijeme mu tady tohoto srandistu. Tady tím jsem to docela pokazila. Snad to přežije. Snad to teďka přežije. Doufejme. Uf, nechali ho být. A jdou tady po tomhle chudákovi. Ne. Udal na mě. Toho si berou zpátky. A to můžu použít jenom 3x, takže smůla. Ne, nebo kolikrát, myslím si, že jenom 3x. Tak, pošleme si taky někoho novýho z Bridge. Pošleme si tady. Stay guarded, always. Musíme takhle ustoupit. Defend yourself. Tomuhle doplníme zdraví, když to jde. A pokračujeme dál.
Můj oblíbený herní žánr to moc není, ale dívat se na to a jít do toho není dostatný. Dobrou chuť ti hlavně přeju, Halkovi. Dobrou chuť. Defensive field activated. Tak, co může udělat tady ten? Může mu dát 4. 2 jenom. On mu to vrátil. Tak, utíkej s ním pryč. Teď, co tady tenhle? Tahle může jít sem. Může se naboostovat tady tímhle. Jo, počkat. Ona má útok z blízky? Ne, ona střílí přece. Nestřílí, aha. Calculate or contemplate. Jsem se teďka úplně spletla. Jsem se teďka těžce spletla. Já stávám kutle a občas kouknu, co se děje. Co máš za pičinky? A jenom 3 životy. To už dorazíme. Teď při dalším kole už dorazíme. Tak, přivoláme si ještě tady healovací potvůrku. A teda, pojďme použít tohle. Pojďme použít Sword Justice. A dáme mu útok a je mrtvej a vyhráli jsme. Jen za rozloukou a nebem ze Švýcarska. 3000 kousků. Pěkný. To je hodně pěkný. Ahoj Šreku, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Ale tak pojďme to zkusit proti lidem. Pojďme to zkusit. Koho mi to najde? Hele, nikomu mi to ne. Konečný víkend, že jo? Když říkám. A co jde v téhle hře? Je to prostě tahovka, musíš zničit svého nepřítele. Musíš mu prostě zabít jeho hlavní postavu a tím vyhraješ celý kolo. A on má samý, nebo několik doprovodných postav a... Skybrač. To je strašně moc. Já dám tohle. Zkusme Orbital Strike. Jo, počkat, on hraje. Breaking records and hearts. On hraje. Ale já tady nevidím asi proti komu zatím hraju, že? Že tady nejsou jména a tak podobně. Ale nějaký puzzle bych si taky poskládala, ty prdějo, ve putlíky. Tak on má tady tohoto, jo? Má tady toho potvoráka. Uvidíme, snad se to podaří. To ustát. Don't hold me back. Blocking my good light. Jo. Tak, někoho si přizveme. Někoho si k nám přizveme. Koho si dáme? Dáme si... Wrench. Já bych dala tady tuhle možná. Tahle je totiž strašně fajn. We trained for this. Oh no, to mi dává docela velký damage. To možná měla utíkat. Nebylo, no, Rivero, nebylo. Bys někdy mohla skládat na streamu, no, mohla. Jenom nějaký dobrý by to chtěl. Nevím, jestli bych se zase pohlídla po tom dřevěným, nebo po nějakým jiným. Nebo jako zkusit někdy nějaký jako klasický. Thank you.
Tak, já s tímhle asi taky půjdu někam. Někam, kde se trošku schováme. Takže by se mě to nějak povedlo, ale... Pojďme tady s tímhle sem. Dáme si, nabijeme si to takhle. A něco nám tam, počká, 10, 6, 8, 6, minus 2 tam byly, minus 1. Proč to nestřelilo, když tam bylo minus 1? Tak minus 3? Proč nestřílí? Tak. You're naturals. These paradoxes give pause. Protection is proof. Wow, to je dobrý, jak se to takhle přiblíží. Že je vzadu vidíte rozostřený a že vám to zaostří jenom na něco. To je dobrý. Zdravím, jak je? A kult skončil. Brachio, kult už skončil. Ano, ano. Krásný dobrý večer, je skvělé. Je skvělé. Tak, přivoláme si... Bych si tady přivolala paní Šrapnelovou. Posunula bych se tady někam za překážky. Hele, a když dáme tohle... Orbital Strike! Dobře jim to dalo. No už nemůže střílet? Jak to, že nemůže střílet? Co je to za šílenost? Ale je to taková dobrá tahovka. Nevěděl jsem, kam dát foto, tak jsem hodil na Discordu do spamu, kdybyste se chtěli kouknout. Děkuji, děkuji, to se podívám. Co on tam dává? Co on tam dává? Další postavu tam dává. Říkejte mi, že dává další, jak by mohl dát další? To má tolik bodů. By mohl dát dvě. Jo? Nebo má tolik bodů, že mohl dát dvě postavy. Radši XCOM 2. A tak je to novinka, tak jsem to chtěla vyzkoušet. Jsme ho nemohli zabít. Dobře, dobře, dobře. Tak. My si můžeme někoho přidat. Dáme si někoho. Dáme si sem třeba tady tohle. Ona jako bude střílet i po mým? No to fakt jako? Ty brdě, já jsem to chtěla zkusit a fakt jako. To je pěkně blbý. To je pěkně, ale fakt jako hodně blbý. A to hraješ proti počítači, či je to PvP? Teďka hraju proti lidem, no. Předtím jsem to zkoušela proti umělé inteligenci a teďka jsem to zapla na první kolo proti lidem. Nevím vůbec, jak to jako hledá, jako kombinace, z koho vám hodí jako protivníka, jestli podle výšky levelu a podobně, nebo podle toho, jaký máte jako statistiky. Vůbec netuším, jak to mají udělané. To se zjistí. Tak, co tam vymýšlí? Co tam vymýšlí? Co tam chce dát? A mohl by se tam potom nastavit i čas nějaký, jako jak dlouho má na kolo. Oh, no, 34 a 29, to se moc netrefí. To je sranda, jak to ukazuje, co dělá, jo, jo, jo. Vidíš i to, jak to zaměřuje. Vlastně ty červené linky jsou jakože vidí, jakože ty vidíš protivníka, který na tebe míří a podobně. Push, push.
On mi ho zničí za chvilku, jajky. Jsme tady na toho healera. Uf. A jo, počkat, něco mu tam tíkalo, asi mu dotíkával čas. Tak, tohle by měl být healer. No, takhle střílet nebudeme. Budeme střílet tady s tímhle. Zkusíme si to nabít. A trefíme ho, myslím si, že ho zabijeme. Je to tam. Je to tam. Tak, tady tenhle může střílet. A potřebujeme už střílet potom jeho hlavní. Tak, tady tahle může střílet. Jak my můžeme posunout? Nechce, aby nám umřela, ale chce, aby něco jako zvládla, že jo? Nevím, jestli tady umře nebo nemůže. Tak, a tady je ta s tou brokovnicí. Tu bychom měli dát někam sem dopředu, ať to tady všechno jako zničí. Jo, tam byl vpravo byl panel šachtů. Tak, healuje. To je dobře. To je dobře. Paní Šrapnelovou. Tak tak. Pohodě s oportunitou. Pomoc nezabije. Tak, co tam vymýšlí? Střílíme? Na koho, no? To je, jo, on má takový to, jakože vás to stáhne dohromady. Přijde mu paní Šrapnelovou možná. Se stukne. Ha! O svojí vlastní postavu tou bombou. To je krutý, no. Že když je tam ta bomba, takže vás prostě může o to připravit. O tu vaši postavu. Je to tak? Tak máme tady nějakou novou postavu, tak jich sem někam švihnem, časem. Střílí po něm nebo ne? Tak, až teď. Miss? No to snad ne. To snad ne. Po něm nemůžu střílet, můžu střílet tak maximálně tady po tomhle. Teoreticky ho můžeme trefit. A můžeme skákat semhle. Tak. Tady tohodle, tomu dáme štít. A možná se posuneme ještě blíž tady k tomuhle. Ať nás healne. Střílili všichni, že? Tenhle střílel. A pozor, už mi běží čas. Paní Šrapnelová je to jméno. To je dobře. To je dobře, ale ona je dobrá, jako jak jsem si říkala první, že nebude úplně dobrá, ale paní Šrapnelová je fajn. Ještě, že máme ten štít. No, netrpíš se, musíš se pohnout. A to budeme hrát celý večer? Uvidíme. Můžeme jít barvit postavičky. Že tady se dělají postavičky jako figurky. Tak kdo je v tom kruhu, dostane heal, že jo? Každý kolo. Tak, co teď? Jo, počkat, on ještě hraje. Ne. Uf. Ještě si toho nevšiml. Že by mohl stáhnout toho healera a to by mě jako docela neudělal dobře. Mně vypadl čet, ne? Stalo se něco, ne? Funguje všechno? Utíká, má strach. Jenom dva, ale.
tam je to blokovaný. Ula, můj vypršel čas. Tak. Dáme tady airstrike. Dáme tady co? Tady tenhle by ho mohl trefit. To mi bere 3. Ne, on dal miss. Takže si vždycky missne. Tak, tady tenhle může zabít tohoto. Tady ten je mimo. Ale kdybych se hla kam? Kdyby se hla sem. Nebo sem. Sem by mohla. Tady tenhle teda nic moc nemohu udělat. A tahle co udělá? Ta může jít třeba kam? Ta by mohla jít třeba sem. A použít tohle. Prostě do toho půjdeme takhle natvrdo. A tenhle se někam může pohnout. Ten může jít třeba sem. Má lepší mušku. Tak, dostáváme heal. To je dobře. A nejde, a nějaký make-up nebude. Nevím, Rivero, má asi až v říjnu. Dřív to asi nevidí. A to je v hlouzbůstu. Kým pičí, děkuju. Až halloweenský make-up a to musím letos vymyslet jako co to bude. Zatím vůbec nevím. Zatím vůbec nevím. On se tam k nám dostal. Potvorák. Zkouší to s dalším. Kolik dá? 2? 2 damage. Je to těsný. Ten je blokovaný. Ten by se musel někam pohnout. Chloe nebo Max. A tak na tom není jako moc co dělat, víš? Jakože se jenom namaluješ. Jakože standardně. Ale nevím, já bych se jim asi nedokázala jako přiblížit. Ale spíš jakože make-up jako nějaký FX make-up s nějakýma jako prvkama a tak. Nemáš plán nějakou společnou fotku od toho Jazz? Mám, ale nepovedla se zatím žádná. Oni jsou moc zbrklí. Hraju už já nebo ne? Jo, už hraju. Počkej, já jsem měla spíš střílet tady do tohoto. Meditating. Nula. Slap is an unrealized punch. A path I must follow. This is frustration. Asi už nemůžu nic. Tak, tak se snad už povede, měl bych si takový nápad. Jako se společnou fotku, jo? Já se budu snažit, ale zatím se mi ještě jako nepovedlo. Ale nevím, ještě jsem to nedělal. Chápu. To je v pohodě, jako. Jakože, kdybych dělala jako cosplay za ně, tak je to. Ale jakože abych to vydržela dělat několik hodin tady na streamu, tak jsou to většinou nějaké jako make-upy se speciálními efekty, ať to jako nějakou dobu zabere, než se to vytvoří. A nejlepší na to je asi jako ten Halloween a udělat nějaký jako halloweenský make-up. Určitě zase budeme vyřezávat dýni, určitě budou zase tady tyhle klasiky, které nás vždycky v říjnu. Už bude vlastně čtvrtá dýně, kterou tady budeme společně vyřezávat. Toto utíká. Toto utíká. Už má jenom 3. Jestli můžu dát airstrike, tak to máme vyhraný. Tak už. Už mu běží čas. Už to musí ukončit. Už to nestihne. Nestihne to. Panikaří. Nestíhá. Nestřílí. Nestřílí, panikaří, nestíhá to, čas mu vypršel právě teď a on to ještě stihl, on to ještě stihl, tak nemůžeme ho dát, jak to, že ho nemůžeme dát, to je škoda, škoda. Stay with me. Stay with me. I'll keep my eyes on you. Beats being in a lab, huh? Tak zabijeme tady toho, co nás takhle strašně otravuje.
a šla bych někam, jakože třeba semhle. S touhle bych šla třeba semhle. Zkusila bych ho takhle jako trefit dozadu. Má jeden poslední život. Já to se nemůžu, že ho tady ničím nezabiju. Ničím a nikým. Už budem prostě full power. Tak, tam nám to udrže naštěstí ten healer. Aspoň trošku. Udělej cosplay na streamerku s bazénkem. Jo. No nic, házím se lurk, musím si odkočit. Jasný, taku. Fotka s oběma čičinkama by stála za to. No, budu se snažit, ale jako fakt oni moc nevydrží. Už 4 roky, wow, to jsem přišel o hodně moc kvalitně stráveného času, když jsem si odzavil až minulý měsíc, to nevadí. To všechno dožene, hauzy. Nic si z toho nedělají. Všetečko se dožene. Ne, on zabije. Ne, mysl. Uf. Mysl. Paní Šrapnelová z druhé strany to zkouší. A další to zkouší. Jak poslouchám ty lidi na chatu, by tě chtěli vidět skoro... Ne, Brachio, to je sranda. To říkal jenom jeden, s bazenkem, jiný to neříkal. A to ještě myslel ze srandy. Tak, pojďme na to. Má další postavu, ještě to jako zkouší. Ještě to zkouší a my zkusíme taky se někoho ještě přidat. Víš, se přidáme, jo? Nemůžeme, protože to stojí 5 a my máme 6. Want some talus fruit? Tak, zkusíme to. It's okay. Mysla. It's okay. It's okay, dobře. It's okay. Je to tu. Vyhráli jsme proti lidem, nebo jednomu člověku. Skvělý. Tak, tady máme nějaký staty, kolik dostáváme XPček. Aha, tady vidíme, jak se nám zvedají XPčka u jednotlivých postav, takže když si udržíme tady tohle, tak to bude docela dobrý. Líbí se mi ta sestava, tady máme nějaký věci, nějaký odměny. Dobrý, to bylo dobrý. Tak, můžeme si tady claimnout odměnu. Pain model, watch training video. A join Discord, tak to potom můžeme udělat. Ale kdybychom zkusili jako namalovat nějakou tu postavu, jo, to je strašně složitý. Koho bychom udělali? Paní Štrapnelovou. Že bychom to vyzkoušeli, ať vyzkoušíme i tohle. Hele, jo, jako... Je to tak na třeba 10 hodin, jo? Když vidím, co to má. Tak základní schéma, když uděláme nový schéma, který nazveme jako paní Šrapnelová. Paní Šrapnelová, jo? Tak. Ty jo, tak to nevím, no. To bude docela složitý. Jestli budeš malovat, tak máme zábavu na 14 dní, ale směle do toho. No, já si taky myslím. Ale ona má 4 ruce. Ona má 4 ruce, jo. Wow, to jsem si vybrala zrovna jako nejsložitější postavu. Já mám tady na stole nějaký škrábanec a mě přesto jezdí myš a strašně to drhne. Malujeme postavičku, epizoda 1. Stream 2033. Hele, tak počkejte, začneme s botama, ne? Začneme s botama. Tak co tady je? Paint, wash, dry brush, airbrush, stipple a deco. Tak. Tady jsou nějaký barvy. Airbrush. Já mám airbrush a paint je takhle plný, jo? Tak, já si tady můžu upravit velikost štětce. A můžu si tady upravit průhlednost. Dobrý, že to tam dává aspoň ty odlesky. Já jsem se trošku bála v tom, že to budu muset
stínovat a podobně, ale vypadá to, že se to jako poradí samo, jo? Tak, děláme takový hnědý bodky. 2024, tak jsme konečně domalovali paní Šrapnelovou. Ale máme art stream, ne? Neměli bychom změnit kategorii na art. Ale počkejte. Nevím, jestli mám úplně dobrou barvu. Já si tady můžu namíchat vlastní barvu? Co je toto? Jo, tady si můžu dělat svoji paletu. Tak. Já bych potřebovala... Bych ji potřebovala tmavší. Tady ale dávám jako průhlednost. A já bych potřebovala jako tmavší barvu. Shadow. Tady udělám tmavší barvu. Čekaj, tohle tady nechci. Tu dám pryč. To je otázka. Že? Jak jako udělám tmavší barvu? Nebo to mám prostě předvolený tady tyhle barvy a jinou mít nemůžu? To jsme trošku přetáhli, to se vygumuje. Možná si dáme větší štětec. Tohle jsou jenom typy štěců, že jo? Voš je... Že to budeme umývat. Paint je, jakože normálně máme štětec. Airbrush je spray. Stipl je co? To je nějaký jiný druh štětce. A decal je... No decals unlocked. Takže tady nejsou asi žádný jako ty další možnosti nastavení barvy, ne? Rotate camera. Tak, já si zmenším štětec, ať tady můžu udělat ty detaily. To jsou umalovánky, jo, to jsou umalovánky. Hele, ale tohle je jako dobrá vlastnost do té hry. To si myslím, že jako přitáhne jako spoustu lidí. Že to jako spoustě lidem bude líbit, třeba těm, kteří malujou figurky a podobně, tak se jim to bude hodně líbit. Tak, vymalujeme tady podpateček. Dáme si tady menší štětec a uděláme detaily, jo? Okay. Máme taky jednu s... No. Nebudu radši říkat v procentech, kolik to je, ale máme hodně málo z celého obrázku. Ale dobrá hudba u toho aspoň hraje. Že jako fakt máme. Tohle bych já nezvládla namalovat, tak to máme aspoň takhle předpřipravený. Tak. Nepřetahujem, to se vám zdá. Se všechno schová. Nevím teda, proč mám podpatek hnědý, ale budiš. Tak, můžeme ještě tady ze spodu zadělat nějaký tady průhledný dírky. Něco, kde jsme nechali barvu, ale ona vyšla plažvíkačku. Tak, a to je jedna noha, jo? Škoda, že takhle nejdou umalovat chlapíci z Fall Guys. No, to je škoda. Budu si malovat postavičky a tak za 3 roky zjistí, že s nima dá i hrát. Tak, teď dáme nějaký větší štětec a uděláme tady... Hele, tohle vypadá tmavší a přitom... To nevypadalo tak tmavý. Jak to bude vypadat s tím hnědým podpatkem? No, nevím. Tak mohlo by to být, ne? Trošku přetahuju, hodně přetahuju. Já ten podpatek přemaluju. Mně se to nelíbí. Dáme ho potom tmavší, takže teďka tady můžeme takhle přetahovat. Protože ten podpatek stejně přemalujeme. Takže můžeme malovat celou botu. Celou botu můžeme takhle přemalovat. Jsem mohla udělat s tím podpatkem, že jo? Já jsem ho nemusela tak vybarvovat, když bych potom stejně zbytek té boty dělala. Dělala takhle. V kolik skončíme? No nevím. Ještě nás toho čeká jako hodně. Já mám ten štětec se přizpůsobuje tomu, jak máme oddálenou tu mapu. Nebo ten jako celý ten obrázek. Tak.
Jako myslím si, že do rána máme co dělat. Až skončíme, no. Až nás to bude bavit. Stále, jestli nás to stále bude bavit. Ale jako jo, na nějakou preciznější práci by to chtělo něco jako přesnějšího. Když se s tím někdo bude vyhrávat, věřím, že jako jestli budou třeba se dát ukládat někam jako to, co namalujete a někdo si to bude moct přidat do hry, to by taky bylo hodně dobrý. Že by byla nějaká knihovna modelů už namalovaných. Takže dnešní 24-hodinový stream, přesně tak. Ale ještě jsme tady třeba nehráli The Sims a netvořili jsme si postavu tam, jo? To by bylo ještě zajímavější. Tak, máme tady nějakou zlatou, něco, co by šlo jako do zlata, že jí tady uděláme zlatý knoflíky. Já vím, jakou ji uděláme. Já mám teďka představu, jaká nakonec bude barevně. Takže Verča si bere 3 dny volna. Jasný, volám do práce a... Hele, nepřijdu. Sorry, mám tady ještě jako postavičku, kterou musím domalovat. Z pátečního streamu, teda ze sobotního i. Takže jako sorry. To pochopíte. Tak. Dívejte, jak to jde krásně vidět ty knoflíčky. No, pěkný. Pěkný. Tak. Co dál? Jakou barvou uděláme? Děláme zbytek. Veru, jestli chceš o malovánky, tak můžeš na streamu podívat na model Builder. Tam se dělá to samý, jo. Dobrý den, šéfe, musím vybarvit postavičku ve hře. Přesně tak. To mi z toho bolí ruky. Tak. Teď by to chtělo tady nějaký modrý. A já přemýšlím, jakou modrou. Tahle modrá? Hele, já se to vlastně můžu vyzkoušet tady. Jaký porovnání je tahle? Loyal Blue, Undersea. Tak si to neber, dám ti home office a maluj si. O, dobrý. To by bylo skvělý. Zkus si tipnout, kolikrát to přebarví. Ne. Hele, vyzkoušíme si tady odstíny modrý. Vy to nevidíte, že jo? To je tady za mnou. Tady si zkouším odstíny modrý. Protože ji budeme dělat do modrá. Jak se to bude hodit. To je super, že si tady můžete udělat tu paletku. A můžete si tady tohle no, nastavit. Ha. Asi se mi nejvíc líbí tahle. Ne. Tahle. Tahle modrá. Tahle modrá by k tomu šla. Tak, tady tenhle šátek nebo něco, co má na té botě. Uděláme takhle modře. 22, 25. Domalovali jsme první botu. Co? Zdaleka ne. Kam přetahuju? Je, budeme ještě přemalovávat. Nemá dobrou barvu. Myslím tím ta bota. Ale je to cool a hlavně ta uklidňující hudba se mi na tom strašně moc líbí. To jsme někde přitáhli, to nevadí, to se opraví. Takže tady tohle vepředu bude asi zlatou. Já si tady teďka jako s tím nebudu drpkat, já to jakoby obarvím takhle, protože se potřebuju dostat pod to, takže to přebarvím i přes to. Pak to přebarvím jakoby zpětně, tak. Rovný tahy. Jo, a Veru, Son of the Forest nám posunuli, ano, slyšela jsem, že se to posouvá. Je to škoda, no, další hra, která je posunutá, co se týká vydání. Se s tím úplně roztrhl pytel, jakože se prostě ty termíny úplně jako mění pod rukama. Člověk už se na něco těší a ne, a ještě si počkáte třeba půl roku a podobně. Tak.
Asi do malém první botu a půjdeme ještě hrát. Tohle bychom si někdy mohli dát na samostatným streamu. Jakože malování postavy. Jakože dát si to fakt jako art a prostě chillovat u toho. Já tady budu přetahovat, protože počítám s tím, že jako zbytek budu přemalovávat, jo? Takže... Teď to nemusíme mít úplně do detailu přesný. Můžeme tady mít nějaký jako občasný přetahy. Protože ten zbytek se stejně bude přemalovávat. Jenom ať se nám to dostane tam, kam má, a ať to máme... Jojda, jsem si nějak moc přiblížila. Ať to máme tam, kde to máme. Správně, tak. Teď si vezmeme, jakou máme tu žlutou, tady tuhle, že? Tohle uděláme takovou zlatou. Máme paní Šrapnelovou, ano. Máme paní Šrapnelovou a děláme jí jakože uniformu nebo něco v tom stylu. A počkej, 1.1.2040, jo, počkej, já jsem si nepřičetla to datum. 2.1. vypínáme servery hry Moonbreaker. No jo, no, to máš ty brďo, no, to máš za dlouho. Ne, tam jsme přetáhli. No jako tou myší to bude fakt jako složitý to někdy namalovat úplně jako přesně. Abyste nepřetahovali. Ale já si říkám, že potom jako v celku už to bude jedno. Že tam nebude až tolik vidět. Nějaký mini přetahy. Ne? Co? Nebude. A no tak to potom zase dobarvíme modrou, prostě to budeme střídat do té doby, než tam žádný přesahy nebudou. To ne, Rivero. Spíš se mi líbí tahle kombinace, která bude doplněná ještě o jiný barvy. Ale jakože cílím na uniformu. Dřívější uniformy měly bílo, teda bílo, modro, žluto, červený. Takže zakomponujeme tam takhle ty barvy, různý. Jen se tu s tím drbeš a ve finále budeš ráda, že poznáš, že má postava zlaté koleno. Ale budu to vědět. Škoda, že tam není takový ten belých barvy, co je v malování. Jo, no, že si nemůžeš vybrat celou plochu a prdnout to tam. Není něco to, ne? Dry brush? Co je dry brush? Jo, to je suchý štětec, že jo? Airbrush je postřik a stipple je co? To dělá jenom nějaký razítka. A wash je co? Wash je umývání? Wash je roztírání barvy? A nějaká special technika. Jakože to namočíte? To má ještě zadní stranu. Oh no. Co když se někde předkloní, někde si klekne? Bude to mít zevnitř bílý. To nemůžeme dovolit si. Pak tam dáme zase tu modrou, jo? Jako pohodička. Ale asi bych... Říkám, doděláme tu botu a pak bych možná šla dát další hru. Doufám, že se mi nepoužije tenhle skin a nebude tam úplně jako odbarvená chudera. Tak, teď si dáme zase tu modrou a vybarvíme to ještě tady pod tím. Ne, ono se to chytlo takhle blbě. Ono se to prostě chytne na to, to je jakože ten přechod, tam asi hold bude muset nějaký takhle blbě být. A Rivero, já bych do tohle prosím tě vůbec netahnala. Už jsem se snažila říct předtím, ale prostě
Tady jde o barvy, vůbec bych do toho netahala žádný jiný věci. Tak. No, a teď bych tu botu chtěla natřít na hnědo. Nelíbí se mi tady tenhle odstín. Takže ještě, než dáme další hru, tak si tady dáme takovouhle hnědou a to bude možná hezčí kombinace. Maloš Hrdina, no on má ty barvy vlastně taky, že? Káž tahle, anebo tahle? Oh, tahle je lepší. A ještě tahle? Ne. Tak, dáme tady tuhle hnědou a můžeme tu botu vlastně natřít takhle celičkou. Až na ty knoflíčky. A pak ty přesky ještě musíme udělat. Konečně můžu použít tenhle emote, co jsem nikdy nevěděl, na co je, na další hru. Uďuďu. No to je takové, to je tak pro pamětníky a ty pro ty, co jsou tady hodně dlouho na streamu. A ví tu historii, ale pokud nevíš, tak napiš vykřičník Ududu a vyjede ti klip, kdy právě tady tohle vzniklo. Možná už jsi to pouštěl, možná ne. Byl to takový bojový pokřik z jedné hry a potom se to nějak chytlo a už to tady zůstalo. Mně se rozbil štětec, dívejte na to, jo? Mně se něco stalo s tím, jo, už se odchytl. Jakože čím jsem si to přiblížila, jo, dívejte, je to nějaký divný. Nebo to možná moc přibližuju, ale já si myslím, že jsem to měla přiblížený ještě jako daleko víc. A ten štětec byl určitě menší, takže jsem to s ním mohla kreslit a že jsem to měla jako přiblíženější. Se nějak tady rozbil. Nějak se bugnul. Teď se mi strašně špatně udělají tady ty detaily kolem toho knoflíku. Tak. Jedno, co mám zaplý, protože já jsem se přepla na airbrush a ono to prostě udělalo takhle u všeho. Všeho takhle blbě. A i to posouvání se mi nějak zpomalilo. Normálně už necítím prostředníček. Asi budeme muset jít hrát, tohle je docela náročný na moji ruku. Tak, dodělám ještě tady tenhle detail, uložím si to. Dobrý, já si to uložím. A... Ano, uložíme to. Budeme s tím potom pokračovat. A necháme zatím, beru víš co, nevím. Dáme zatím teda základní hru. A dáme to zase proti lidem. Zkusíme to proti lidem. Koho najdem, koho nenajdem. A uvidíme, jak se nám zadaří. Nebo můžeš vybarvat mimo stream. Nebo můžu tady nachystat nějakou postavičku. Private game server. Aha. Takže já se k někomu připojuju. Já jsem dala public, ne? Aha, lol, takže to vzniklo spontánně. Naprosto. Kup si k tomu adekvátní nástroje. Třeba nějaký jako grafický tablet. By se hodilo. Ale co se děje? Počkejte. Dala jsem public nebo ne? Tak, public. Už. Jsi zapla private. Už to vidím. Privát. Zapli jsme si privát. Tak. Myslím, že jsi člověka, co má čas. Bych nechala na zakázku namalovat figurku. No nic, jdu s přítelkou na něco se podívat, tak přeju úspěšný hraní a snad do rána doma ležit druhou nohu. No myslím si, že to nedám. Děkuji moc. Pozdravuji přítelkyni, užijte si krásný večer Římané a... Měj se krásně. Actions cannot be undone. Tak, necháme ho tady schovanýho za tou zítkou. Ne, byla tam hezčí hnědá. Odstín hnědý jiný. Tak, co teď? Máme asi všechno, můžeme si dát štít. Tím nic neskazíme a můžeme ukončit náš vztah.
Tak. Co dělá on? Pojďme se podívat. On nahazuje ty bomby. Jo, tady tohle bude ale populární protihráč, protože už ho vidíme po několikáté. Tady ten Zak Jakar. Be brave. Be brave. Takže... Počkat, nemůžeme si někoho nahodit už novýho? Nemůžeme ještě. Máme málo bodů. Tak, ale můžeme se někam přesunout. A můžeme se přesunout... Já nevím, kam bych cestovala. Já chci počkat na ty další, co si sem nasadím. Takže asi půjdeme sem. A dáme konec tahu. Ahoj, Flyro. Hello. Hello. How are you? Takže už to má někoho, kdo mu pomáhá. My si tam taky někoho nahodíme. A hodíme tady třeba tady tohodle. Body need guarding. Tak. Jinak, co se mi strašně líbilo, já už jsem to tady ukazovala předtím. Že když to přiblížíte, tak to dělá tady tyhle úplně luxusní efekty. Tohle dobí. A hele, tady, jak se to jako zaostří na tu postavu, tak to bude vidět. Bude to vidět, dívej. Bude vidět, že máme nemalovaný boty. Hele, a tady je něco, tady je naložený nějaký uhlí. Ale počkejte, ale já musím hrát, že jo, jsem na tahu. Tak to uděláme potom, až nebudeme bojovat. Budeme se tady chvíličku schovávat. Hele, když přepneme tah, tak se pojďme podívat. No, budou vidět ty detaily, když... počkat. Si to můžu nějak vytočit, takhle. Když si na tu postavu jako zaostříme. Teď nám to ostří na něco jiného. Ale když zaostříme na tu postavu, tak to bude vidět krásně. Počkat, on mi tam něco háže. Bude to krásné. On mě přidáhl k té bombě. To je potvorák. To je potvorák. Další bombičku. Jak tam lítají ty noviny? Přečtám se, co je na nich? Nedá se to jako úplně otáčet, dá se to jenom jakože malilinko vytočit. Jakože nemůžete si otočit celý to pole, jenom malilinko vytočit. Tak. S tím bych mohla jít sem. Actions cannot be undone. A mohla bych si někoho přivolat dalšího. A toho si dáme, zkusíme ho dát taky. Mám všechny na blízko. Teď mi to prostě naházelo úplně všechny na blízko. Já bych mu dala tady štít. Bojím se o něj. Dali jsme ho tak nějak doprostřed a bojím se o něj. Ukáž, tady ta jeho postava. Že má tam další postavičku, má tady tuhle smugglerku. A zase nás přitáhne. To může dávat hodně často. No mohl přitáhnout i mě, že jo, kdyby to šlo. Nebo šlo to, protože jsem mu svítila, ale asi by nás tam nedal s tou bombou. Myslím, že by mu to nevyšlo. Jo, že by nás přitáhla akorát nás dva, ale ne s bombou. Tomu nevychází. Ale bude se snažit zničit tady tuhle, která má tu imunitu, takže jí to vlastně nic neudělá, což je pohoda. A už mu utíká čas. Co tam hodí? Odhození? On mohl dát obě dvě? Aj. To bylo nemilý. Tak já bych tady chtěla dát tu věž. A ta by měla dávat damage těm, co budou okolo, že jo? Fletch.
když budou v té jeho vzdálenosti, tak mu dají damage. Ale všem, takže si musím dát pozor. Bych tam nebyla i já. Tady ten má malinko, tak pojďme ho uzdravit. Your heart beating fast too. Tak, si budu přidávat štít dohromady. Zkusme se tam někam přiblížit. Pojď, měníme strany, že? Začal nahoře. Teď to přesouvá kousek dál. Jo, zase mě hodí na tu bombu. Naštěstí ta věž vydrží a možná jsem se přiblížila tou věží k téhle. 0-0. Utekl. Já bych se teda možná měla vlastně shromažďovat kolem té věže. Nějak jako relativně blízko, aby ho tím zasáhla. Miss. Kde někam dopryč. Ten se trefil. Tak potřebujeme taky někoho na dálku. Máme zatím jako všechny na blízku. Tak někoho dalšího si sem přidáme. Zase milý. Točíme tak? Nemám rád, když jdou do kina na reklamy a oni tam pustí film. Ahoj, Monku. Takže půl hodiny před začátkem filmu se musíš připravit na to, že prostě jdou reklamy. No. Já jsem nebyla v kině strašně dlouho. Takže já jsem od toho uchráněná, vůbec netuším, jak dlouhý blok tam je, ale typuji, že to je fakt tak jako půl hodinka. Odhodilo je to, a co to udělalo? Nic, bomba nevybuchla. Co tam teďka háže? Háže další bombu, další minu spíš teda. No já je potřebuji jako u sebe. Já potřebuji, aby byly u mě. Ten umírá. Musíme ho vyhýlovat. Tak máme někoho na můstku. Někam ho dáme. Kam ho dáme? Dáme jí sem třeba. Head on a swivel. Tady s tímhle bych se možná trošičku jako stáhla, to se mě fakt vůbec nelíbí, ale vůbec, aspoň sem, takhle třeba trošičku. My skin. Tak. Green Makita Balm. I am in control. Dáme mu shield. Use this wisely. Jo, bývá tak 10 minut byly dneska, když jsem tam byl. Jinak z deňku, čauky. Takže užil se s film, jo? 10 minut, tak to není zas až taková hrůza. Až taková. Ještě to nic neudělalo tady tomu chudákovi, který ho tam chráním. Ale je to blokovaný, nezabijí. Může střílet po mně a mě misnul. Má všechny na dálku, takže to je k té věži prostě nepřiláká. Miss, uf. Ještě jeden miss. Tady taky miss. 2, 2, 4. Oh no, to je taky docela dost. Tak nevím, koho teďka budu healovat. Jedna bota vymalována.
uphold your honor. Tak můžeme tady dát ještě někoho dalšího. There'll be stains on the moon. Stay vigilant. Tady tohle chtěla zachránit docela. Počkat, co můžeme udělat tady s tím? Co je tohle? To dá totiž mě damage a to rozhodně nechceme. Tak, ale já bych šla normálně sem natvrdo nahoru. Šla bych tady po jeho bossovi. On tam může co dát? Shield barrier. Tak, musí tady rozdat štíty a věřit, že to přežijeme. Ne, no, tak tohle je blbý. Far ten Orbital Strike. Takže ten jeden je mrtvej, ale ti ostatní se aspoň trošku odštítili. Pan Baťa by se mě měl radost. Ale tomu fušuju do jeho řemesla. A začínáme pěkně od spodu, no. Tak mu dám vždycky nějaký boost. A on teďka bude střílet? Nebo nebude? Miss a dva. No, musíme přitvrdit. Push. Miss. Prší. Tak, háže tam bombu, nevadí až tak. A střílí tady na tohohle, dobrý, taky pohoda. A ještě co, ještě takový ten mnoha. Taky v cajku. A už mu vypršel čas, nula. Stihl to, tam ještě stihl hodit další postavu, jo. Ještě tam někoho mrsknul. We trained for this. Okay. Man, are you serious? Lexone, děkuji moc za follow. Děkuji moc. Krásný dobrý večer. Vítej. Try these goggles of salvation. Better watch my step. Agree to disagree? Can't hurt, right? Actions cannot be undone. Protection is proven. Tak zničíme tu bombu aspoň. Tak, co tady tenhle? Ten může střílet. Můžeme to vyzkoušet. Yes, tři mu sundál. Možná bych se s ním pohla, ať má lepší jako mušku. Kdyby šel sem třeba. A je to všechno. Pohodě, ahoj a děkuji ještě fakt moc. Schválně, co udělá on? All right. This is pretty fun. Breathe slow. Ale máme tak jako podobný levely, to je pohodička. Vroom. Oh no, tak to je docela ale masakr, to by si měla trošku stáhnout. Má jenom 4, to už je jako další kolo a je mrtvej. Team huddle. To je hodně blbý. Nemáme toho healera, to je... Možná ne další kolo, možná je mrtvej teď. Oh no. Tady tenhle, aha, tenhle dobře healuje. Tak to si možná taky nevím. Oh, jeden! A miss! Oh no! Ach jo. Pěkně se zahnal. No on mě zahnal do kouta. Popravdě. Teď jsme na tom velice špatně. Nemůžeme dát tohle. Proč to nemůžeme dát? Tak zkusíme tohle. No. Takže musíme někam. Fakt jako... My nemáme se kam stáhnout. Normálně se... Počkat, já zkusím tady s tímhle.
uhnout. Třeba sem. Good. Be brave. Tě možná zkusíme uhnout tady s touhle. Počkej, tak zkusíme uhnout tady za to. Dáme si shield. To máme jako jeden život, jo. Your heart beating fast too. Teď nebo nikdy. Vyšlo to. To bylo úplně jako... Tak. Naštěstí jsem měla dostatek damage a vyšlo to a zabili jsme ho. Výborně, to mě baví. Druhá hra, druhá výhra. To je dobrý. Tak jako zatím to nehraje moc lidí a zatím to všichni, jako co to hrajou, tak to hrajou chviličku, jo. Takže, No, tady nějaká Season 1 Exteliors Awakening. Tak, jsem zvědavá, co se stane, až budu mít jako level další. Tady se mi budou postupně otvírat nějaký další srandičky, které můžu mít. Tak, malovali jsme model, můžeme si to tady claimnout. A pak už nám chybí jenom training video a připojit se na Discord. Jo, tohle, že budeme postupně získávat. No tak já nevím. Zkusíme ještě jedno. Co je Cargo Run? Unique boss? Aha. Jo, to budeme postupně sundávat nějakýho bosse. Zajímavé. Tak dáme ještě jednu. Ještě v publiku dáme ještě jednu. Co vy na to? Zatím nevidím moc odezvu, jestli se... máme novou mapu! Yes, zimní krajina. Odezvu, jestli se vám to jako nějak víc líbí nebo nelíbí. Někdo říká, že by si to nezahrál, někdo jo. Tak nevím. Hele, dáme asi zase tohle. To se mi líbí. Aspoň nějaký heal, ať máme. Klidně, já tu hru stejně nechápu. Ahoj Ali, krásný večer, ty brďo. Jsem tě ještě nepozdravila asi. Krásný dobrý večer. I move through the turmoil. Stay guarded, always. Konečně něco s vločkama, že? Pěkný to je. Watch them scramble. Tak, my si taky někoho pozveme. Můžeme zatím tady tuhle. Who wants snack? Já. Kdo chce snack? Musíme s tímhle takhle postupovat. Co je to by mělo být tohle, že jo? Že já to jakoby dám navíc, ale zatím to dávat asi nebudeme. Zatím to nepotřebujeme. Ale nevadí, už jsem si zvykl, promiň, Ali. Krásný dobrý večer. Ono jak přijdete takhle v průběhu, tak ne, vždy si všimnu. Což se omlouvám, ale krásný dobrý večer. Ty vločky jsou pěkný, takový jako něžný, ale když se na ně podíváte, tak jako fakt mají tvar vloček. Hele, když to přiblížím. Jde to tady nějak vidět? Co se mi to zdálo? Já stejně neprozradil, přišel jsem na hulváta. Jo, takhle. Vortex beam. To vidím první. Nepozdravil, chápu. Chápu. Tak on už má nějak jako moc těch jednotek tady, ne? Když mám jenom 3 ty body a on už má tolik. Tak pojďme mu zabít tady tuhle poslu. Když už nic jiného, ne?
curses! A dent in metal. Mám prostě 4 postavy a já mám 2. Kde bere ty? On si vybral určitě nějaký, jakože stojí málo, co by tam mohl dát. Kam odskočili? To někým jiným, kdo je teďka zabije? Ne, přežijte. A už má tady něco, co ho napájí. Damage je redukováno o 1, když jsou jako v blízkosti tady toho, což je docela velký pole, když se na to podíváte. No, nepříjemný. Tak, dáme si tady, Jelera si necháme na později. This isn't a drill. I'm your guy. Eyes open, tails behaving. Calculate or contemplate. My se to tady zablokovali. Docela dost. Kam půjdeme? Půjdeme to obcházet tady mám bokem? Co tady ten? Ten zatím nemůže nic. Tak, asi to ukončíme. Já úplně zapomněl napsat chat, jak to dneska ten naš... Ale, Luďku, děkuju. Děkuju moc. With righteous intent. Nechte ho chudáka. Ahoj Johnny, krásný dobrý večer, vítej. Nechte ho chudáčka. Ne, tak je mrtvej. Já mám tak málo pomocníků a oni mě ho ještě zabijou. Tak se u nich drží, no. To je docela blbý. Hodně blbý. Nevím, jestli jsem udělala teďka dobře. Jsme tohle. Tak, máme tam 2. O, na to si počkáme. Tak. Pojďme se. Ten má taky milý a tak. Dobře, tak. Zkusíme jít sem. Zkusíme být tak jako opatrní. Teď uvidíme, co udělá ta věž. Když oni jsou v jejím okolí, jestli tam zůstanou v jejím okolí a jestli jako může sejmout. Dala jsem jí dost blbě, ale snad to bude stačit. Třeba mi ještě nějakým způsobem posune. Uskakuje. Uskakuje potvorák, ale no to je v okruhu, ono nemusí být úplně hnedka, že jo? Jestli neuskočí, tak dostanu damage, doufám, že jo. A on si myslí, že jí zabije. Jak se dneska všichni máte, já dost v pohodě, taky přidával ten alkohol v krvi, ale to je vedlejší. Co spěl dobrýho, krásný dobrý večer, já jsem vám skvěle. Jsem dneska trošku unavená, ale mám se skvěle. I'm your god. Koho bude zachraňovat? Tohle! On tam někoho přidává. Tak, my můžeme dát koho? Můžeme dát tady tohodle. Nebo tady tuhle. My armor will distract them. Vždyť je přece v okolí, není? These paradoxes give pause. Mě vůbec, ale vůbec nelíbí. Co mě těžce nelíbí. Tady to nemůžu nic dělat. Toho musím vyměnit. Jako on je možná dobrý, ale já ho neumím používat. Takže ho dáme za někoho jiného, kdo nám třeba bude doplňovat to zdraví, jak on měl tu jednu postavu předtím, v té minulé hře. Že mu dávala 2 nebo kolik toho damage? Teda díl. On už má 10 těch bodů, 10 many a já
mám teprve 8. Defensive field activated. Na místní pivo držel jsem se při zdi a pil jsem jen 12 a jenom 3 na 14 jsem neměl koule. To je dost. To už je dost silný pivo. Je 12 je solidní a 3 12, no, to já už bych nemohla chodit. Hlavně, že chutnali. Vypadá to, že tady dostaneme asi na zadek. You weren't invited. You're stronger than you think. I am warning you. Co tam teďka dává? Vortexy. OK, trošičku je poposunul blíž k sobě. Tak, můžeme dát tohle. Wow, tak to je docela solidní. Defend yourself. Tak, no, co můžeme udělat? Můžeme jí dát shield. Ona ho může bouknout. Aha, dobrý, tak a může uskočit. No, tak, asi to vypadá, že máme všechno. Tedy Killere, krásný dobrý večer ti přeju, vítám všechny, co přišli s tebou. Děkuji moc. Krásný dobrý večer, doufám, že jste se měli skvěle a krásně. A děkuji moc. Tak měl jsem solidní základ, dnes byl u nás Burger Fest a kamarád si dělá maso i housky vlastní. Wow, tak to mohlo být dobrý. Kde to jsem, LD? Jsi u Vloček. Krásný dobrý večer. A děkuji moc tedy. Krásný dobrý páteční večer, podvečer, večer už teda. Vše po 11. hodině. How does your doom feel? No myslím si, že fakt jako dostáváme klepec. Ještě jsme se ho skoro nedotkli. On se jako našeho bose taky nedotkl skoro, ale má hromadu protivníků. Hromadu. To byl rage, přesně tak. Tak už šup, už nás puste, ať už můžeme hrát. Pojdička, jen mě šval. Cyberbug? To je co? Co se dělo? Bo jak to myslíš tak? Takže já s touhle potvůrkou odskočím. Někam pryč. Ať tady tímhle můžeme dát, i když ona mohla stát za ním, že? Teoreticky. These paradoxes give pause. Searching. Nulu. Is not an option. A on to vracel, no, tak to asi nevypadá vůbec dobře. Vůbec dobře. Zabugovaný cyberpunk, jo, takhle. Zral cyberpunk. Já bych se nebál říct i nakládačku. On mi rozbil to dělo. Cyberpunk říkám cyberbug, hrál jsem to od 15 do 19. A mám nahráno jen 50 minut. Oh no. Mám chuť dělat radost a ano, budu si to pamatovat v Snowlow. To je dobře, Johnny. To je dobře. Děkuji moc, že i po třech dvanáctkách si budeš pamatovat, že tady rozdáváš takový velký donate. Děkuji moc. Jsi takový krásný velký donate. Už několikátej. Nezapomněla jsem ani na ty minulý. Děkuji moc, Johnny. Děkuji moc. Za obrovskou podporu. Děkuji moc. 80% času to padalo, to je pořád ještě takhle jako zabugovaný. Já jsem myslela, že už to docela opravili. Děkuju, Johnny. I will have retribution. I will not rest. No. Defense first. Už skončíte. Už skončíte.
Já jsem si Kingdom Come Deliverance. Já se těším, až tam bude ten dubbing. Další postava, která mě tady bude drtit, no tak to je teda nepříjemné. Grenades, anyone? Grenades, jasně, chceme granáty. Tak, tu holku hodíme sem. What a lovely selection. You are a distraction. Proč to vždycky vrací všichni? Both ends are pointy. Tak dáme mu štít a ukončujeme dál. Byl update, když jsem chtěl udělat nákup v obchodech, pokud ta hra spadla. Aha. Takže update, který se úplně nepovedl. Naprostá novinka, je to zatím jako předběžný přístup, Johnny. A je to naprostá novinka. Like a snug onesie. Je to od vývojářů Subnautiky. Takže je to úplně jako nový. Get over here. Bury me in backing chips. Někdo mě porazil. Subnautica, tu já rád. Aha. To já taky. Někdy musíme zahrát. Tak jo, tohle nebylo moc. Na to, že to byla jako podzimní, teda zimní mapa, tak se nám moc nepovedla. Ale vím nějaký věci, které asi obměním. Já obměním asi toho robota, který nic nedělá za mě. Nebo jako, a tak se jako dělal dost. On střílel ty rakety jako hodně. Ale, počkat, ještě jsem říkala někoho jiného, že bych obměnila za tohoto. Tohoto bych chtěla. Místo koho? Pojďme se na to podívat. Místo někoho, kdo podle mě nic moc nedělá. Kdo to je? Tady ta je dobrá. Všichni jsou dobří. Já nevím, koho vyměnit. Tohle. Zkusíme vyměnit za toho healovacího. Za tohoto. Či to už budeme mít dva healery. Paní Šrapnelovou nechy, prosím, to 100%. To jako bych tam chtěla i 10x. Zkusíme to takhle. Přitom to vypadá jak od Blizzardu, kolik je tam barviček a světýlek. Jo, mě to strašně moc připomíná. A Heroes of the Storm. Zkusíme to... Počkat, ne. Cancel. Public. Dala jsem public, že jo? Není tam heslo, takže jo. Zkusíme to ještě jednou a uvidíme. Uvidíme, jestli něco se nám povede vyhrát ještě. Tak. Mimochodem, napadlo mě, jaké hry na VR tě baví? Střílečky? No, ve VRku jako poslední dobou jsem to hodně omezila na jako taneční, rytmické hry, ale třeba Half-Life Alyx je jedna z nejlepších her jako ve VR-ku, co jsem si kdy zahrála. Nějak víc jako stříleček jsem asi nehrála. Hrála jsem ještě jednu. To byla proti takovým zombíkům a tam si i střílel, i sekal. A... Co Skyrim VR? A počkej, ale jako mě víc baví hry ve VR-ku. Ty, kde jako něco skutečně děláš. Já vím, že třeba Subnautica je ve VR, ale to prostě jako sedíš a máš jako brýle a nic jako nemusíš dělat. Nemám ráda ty hry, ve kterých se jako pohybuješ a chodíš. Nevím, jak je to ve Skyrimu. Jako, že bys fakt jako sekal jako by mečem a tak. The
intrepid Astra and her valiant pal Ferg. A musím si pohnout, protože mi ubývá čas. Počkat, kdo je proti mně? Ona, jo? Asi se nebudeme hýbat, zůstaneme tady. Ok. Netuším, jak je na tom Skyrim. Ale jako Skyrim a celou jako Elder Scrolls sérii mám hodně ráda. To zase jako jo. Tady tuhle jsem nechtěla, že jo, tu Astru, protože mi připadala, jakože se moc nedá použít. Tak, dáme tady tohohle panáčka. Clear mind, angry eyes. Fakt? Ty brďo. Fakt normálně sekáš a střílí s lukem. A jako jsou tam draci a normálně boješ proti drakovi, jo. Tak to je hustý. Tak vás zase zdravím, už jsem zpátky z piva. A jak ti pivo chutnalo? Doufám, že dobře vodíš. Calculate or contemplate. Musíme se k té paní postupně dostat. Ona střílí, tak bacha na ní. Pak jde Vero, že dáváš po celý tomhle emote. Co se děje? Něco špatně? Yes, much better. All hands on deck. Jdu do hand s Deňku, krásnou dobrou noc ti přeju. A tak tím, že máš Skyrim ráda, se to řeší, máš zájem o klíč. Je těžká otázka, těžká. Jasně, že dobře, klasicky hořký český, mám 4 radikasty a jedny postřiženy. To zní docela zajímavé. Tak, dáme si tady další nějakou postavu. Kdo se pán dá, nechce dát. Mě tady něco cvaklo. Plíc zdarma, Ben. Mě to vždycky strašně jako tak jako blbý. Si to plánuju zítra zahrát, fakt? Pěkně. Ferg's gonna give you a big ol' smooch. No glove, no love. Your purpose no love. Tak, rozostříme je tady, ať se netrefí. Hodíme jim tady jednu bouřičku. Úplatky ani ne, ale takový Skyrim. Jako zní to dobře. To není jak v Kanadě pivko za 220 až 240, i když to byl Pilsner style, tak to prostě chutnalo jinak. Není to jak to klasický český. Please don't make me mingle. Any regrets? On mi to hodil taky to má. No dobře, jak machruje, že to má taky. Tak, už můžu já? Ještě ne. Velké pole, kam se můžu posouvat? Hodně velké. Jak mu to vrátíme? Už? Hardcover. Actions cannot be undone. Když mu dáme dva. Tak mu dáme ještě klasický útok, tak mu zůstane jenom dvojka. A ještě já nevím. Dáme si tady tohodle někam. I'm a lover, not a fighter. No dobře. Tady taky na blízku, jo? Končíme to. Soukromá zpráva teď. Johnny, děkuji moc. Děkuji moc. No, počkejte, já s tam vědu. Děkuji moc. Doufám, že tady chat po dobu mé nepřítomnosti moc nezlobil. Všechno bylo v pořádku. Všechno bylo v pořádku. A Johnny, děkuji. They're so confused. On to udělal, i když viděl, že se zabije, jo?
Nebá se to. Jen poprosím o potvrzení, že mi to funguje, takže až vypnu tu hru a jako skončíme s tím, tak to musím hnedka přidat a potvrdím ti to. Děkuju. Jako myslíš přidání nebo zapnutí hry? Jak to jako funguje spíš jako po zapnutí hry? Teď ještě otázka. To bych ti dala vědět až zítra, až bych jako pustila VR-ko. Tak, už hrajeme my? To the safety zone. To the safety zone. Tak, co tady tenhle? Co tohle jsme si ještě nehráli, že? Tak, ne! Jsem nechtěla, jsem se uklikla. A ještě tady ten vzadu. Můžu poslat sem, ať se tady schová. A jdeme pokračovat. A na VR Skyrim mě bavil nejvíc luk a procházet se jen tak lesem. No musí to být krásný, to jsem teda zvědavá. A jako hlavně ta hudba do toho, že jo? Jestli jsou tam i draci a všechno tak ve Skyrimu, tak to musí být hustý. Těším se, až to vyzkouším. Děkuju. Whoops, this was set to off. Doufám, že jsem koupil vážně VR. Tak jako Skyrim je skvělý taky tak. Feel more motivated? Co to udělala? Ne, nějak nabustila. Když jsem u toho VR viděl, jsem Janečka, jak přes VR ohladil. Ohlásil kandidaturu na prezidenta, to byl takový cringe. No já jsem dneska četla něco takového, že ty jako koupil v metaverzu nějaký jako pozemek nebo něco. Ale vůbec netuším jako, jak moc jako to bylo. You need a first aid suit. Like a snug onesie. What if we hurt their feelings? You control your impact. Spare the fist, spoil the fight. Tak paní Šrapnelovou musíme taky zničit docela dost. Tak dáme jim tady tohle. Trošku je jako dáme na ně bouři. Budem doufat, že to bude OK. On byl v českém VR, kam chodí denně dva lidi. V píku jich tam bylo 9. Mě tak napadá, bych taky měl někde různé klíče, tak ti zkusím během víkendu podívat. Děkuji vodíku, děkuji moc. Těším se na Moonscars, na Humble, to bude i hned přístupné, jak to vyjde pro předplatitele. Počkejte, co? Hlavní věc, opravdu správně si na začátku nastav kození, nebo teleport. A hlavně otáčení, z plynulého otáčení bylo pár lidem špatně, prostě už hru. No já to budu mít asi tak, jak jsem to měla čas. Co jí to udělal? Jak jsem to měla třeba v Alix, a že jsem jako chodila jako plynulé, právě bez teleportu. Já jsem to tam tak. Jo, moje joystickem jsem chodila a to bylo, jako ano, taky jsem se na to musela zvyknout, ale tak to bylo dobrý. Ale je pravda, že ze začátku jsem si musela zvyknout, no. Jde to přihřeměnit, jo, jo. Ten teleport mi tam vadil. Pokud někdo máte VR-kem free, tak se hlásím. Tak, teď mě tady docela nahložili. Fun. Paní Šrapnelovou si přidáme, no jo, určitě. Why was I programmed this way? Where doesn't it hurt? Tak, dáme mu život. Calculate or contemplate
Sensing discomfort. Second thought. Jednu jenom. Can't hurt, right? Počkat, má někdo pod pět? Nemá. Tak paní Šrapnelová musí čekat, tady s tím se můžeme kousek teda posunout. No a to je všechno, co tady asi máme, že? A letos má velkou šanci dostat se vysoko v anketě. Jo, počkat, to není pro mě, pardon. Vede hra, kde se podle popisku bude hodně umírat. Tak to je pěkný. To je pěkný. Tak už máme paní Šrapnelovou. Nebojte, nebojte. Jak se snaží utéct, ale nemůže. Tak, co nám tam hodí? Může... To je... To bolelo. A teď doufám, že nebude ten kulomet, no bude. A mysl, naštěstí mysl tu druhou, no tak před ním se musíme jako někam schovat. To tady stejně docela na ráně. Přeží, chudáčku. Pořád se snažím pochopit tu hru, ale nějak se nedaří. A ono to není zase tak složitý, jakože máte prostě kapitána, který nesmí umřít. Jakmile umře, tak protivník vyhrál hru. To je tohle můj kapitán, tohle je jeho kapitán. A potom máte jako nějaký další tady lidi, kteří vám pomáhají v tom boji. Stay vigilant. Try these goggles of salvation. A je to zajímavý, no. Tak, tady ten může healovat? Nemůže. Tak, s tímhle bych se stáhla sem. No a paní Šrapnelovou vyšleme kam? What? Paní Šrapnelovou vyšleme tady za náma. Jsme to ukončit. Takže však je trochu jinak. Jo, je to prostě tahovka a jedete a přemysťujete se na mapě, každá tam... Figurka má jinou schopnost, jiný dovednosti, jedni střílí na dálku, jedni na blízku a podobně. Takže jo, šach je trochu jinak, no. Zjednodušeně řečeno. Tak co dělá? Chceme ho zabít, ale má 30% šanci sníženou. Zabije ho. Mysl. Uf. Přežila. Krásný dobrý večer, Lord Denotre. Tak je to trochu... Tak je to i to. A jenom podobně hry, tak teda bez základní. To je klasická tahovka. Jak zmizela? No totok. I got this. Probably. Jo, Hauzi, změnil by si názor. Jako, není to špatný, tak to není špatný. Ale je to zatím jako předběžným přístupu, takže si myslím, že se tam jako postupně změní více věcí. A bude to třeba ještě jako lepší. Grenadier here. Explosions are a fine art. Be brave. Paní Šrapnelová, někam vás přesuneme. Přesuneme ji sem, ale ona nemůže střílet, protože má... Bude na blízku. Ahoj Čestře, krásný večer. Všech mi to připomíná, v Toronto Mekáči jsme potkali nějaký slušný, teda nějaký starší pár pánů, co tam hráli bleskové šachy. Jenom sledovat, to bylo něco neskutečného. Wow. Pěkně.
trochu. Taky bych si možná taky někdy zahrála. Too slow. Ne, on mi zabíjí toho mého oživovače. A myslím si, že tohle nám taky úplně nevyjde. Děkuji moc za follow, krásný, dobrý večer ti přeju. A vítej. Já jen občas hraju, a až když už online nebo třeba u nás v hospodě, u pivka dokonce, tu mají vypálenou hrací desku na jednom ze stolů. To je hodně velký luxus. Figurky tam někdy mají složený, jo? Už mu došlo čas. Ty tam teda stihl někoho nahodit? A my taky. Už tady teda nemáme healování. We must do this. How about a grenade? Bych ráda. Já na to nemám. Tady po mně můžou střílet úplně naprosto všichni. Má to i nějaký příběh ta hra, no každá postava má nějaký lore, ale jakože spíš je to prostě takhle zatím proti sobě. Ale jsou tam jako tři skupiny, takže si myslím, že každá pojede, jsou tam smugglerové, nevím jak se jmenou ti ostatní, ale myslím si, že každá skupina bude mít nějaký takový příběh na pozadí. Vlastně jsme hráli šachy i s kámošem v letadle proti sobě přes palubní portál, to šlo. Jo, jsem taky měla, když jsem letěla do Ameriky a že jsi mohl si jako kohokoliv na té palubě přizvat, že tam byly myslím lodě nebo něco a že prostě čekal, až se ti tam někdo jako připojí, jo. Ale nespouštěla jsem to, hrála jsem, dívala jsem se jenom na nějaký filmy a stejně jsem jako usínala. Takže jsem většinou už času prospala, no. Ale jako v podstatě zpátky vedle mě se dělal nějaký borec. A byl úplně jako strašný gentleman, nebo já nevím. Já jsem mu malém polila kávou, prostě. Úplně jsem jí takový dle trapasy a on tak. Fajn, to prostě všechno v pořádku. A ještě mi prostě sehnal kapesníčky nebo ubrousky a prostě. A pak jsem měla pešek, že jak jsem seděla v té prostřední řadě, tak jak se prostě kondenzuje voda, tak začala ze stropu téct, jako normálně téct voda na mě. A já jsem myslela, že se tam třeba někomu otevřela flaška jako kufru v baťušku nebo v něčem. Ale jakože pak on tak jako zavolal tu vlastušku a on jenom začal vysvětlovat, jako, že to je kondenzace té vody a že jako... Jakože mi donesla ubrousky a tak. Bylo to pěkně nepříjemné. To se mi stalo poprvé. No ale myslím si, že tohle máme jako prohraný. Tady asi není moc co dělat. Zkusme tohle. Já jsem si zabila i svýho. To se mi snad zdá. Perfect form takes sweaty practice. I am in control. Tak, letěli jste obrovským tři řady sedaček, ulička tři sedačky, jo, přesně tak. Hele, tak já počkat. Defend yourself. Ještě rychle. Did you try to be careful? Rychle. Takže tři řady sedaček, ulička, čtyři sedačky, ulička, tři řady, opět, jo, přesně tady, tohle veliký. Přesně tak. Tak uvidíme, co udělá nepřítel, oponent. Má tam jako docela dost jako figurek. My taky, relativně, ale máme všechny jako na blízko.
A on má na dálku, takže máme problém v tom se jako k němu dostat. A to přijde. Tak, co udělat? Hodí na nás bomby. Don't mind the woman behind the big gun. Miss, pojď. Jenom jedna střela. Feel more motivated? Miss, uf. I got this. Tak, probably. Běží čas. Už nic nestihne. Stop this now. Ne! Paní Šrapnelová, ustojte to. Uf, miss. Uf, uf, uf. No tak to je nádhera. Takže, pojďme si vylečit tady toho mého. Pojďme si dát tohle a pojďme... Jo, potřebuji na to ještě víc toho. Pojďme zabít tady tohodle, zastřelit. Zastřelit. Jo, nebo... Co? Počkat. Nejsem ještě dostatečně blízko, ale já už to asi musím takhle udělat. Teď se budu střílet do svýho, ale když to udělám takhle, tak ne. A zabiju ještě tady toho jednoho. OK. S paní tou se můžeme tady schovat. Tady s tímhle bych se taky jako někam chtěla schovat, ať nedostane hnedka takhle damage. Co tady tenhle? Tenhle by taky potřeboval se někam schovat. Tady bude úplně na ráně. Počkat, a co ten náš hlavní? Ten si může dát štít. To takhle kousek posuneme. Pomůže to tady tomuhle, se schovat takhle nějak za něj. A pomůže, nevím. Tak a ještě jim tady můžeme dát tohle. Při cestě do Kanady vedle nás seděla nějaká intka, 90% času chudák jen prospala a zpátky vedle nás seděla růzka. Já jsem jako taky většinu času dospala, nebo jako spala a myslím si, že jsem byla docela vtipná, jak mi furt jako padala hlava, protože jsem neměla zrovna ten plštářek. Moje hrdinka je mrtvá. I got a child's budget. Kam se jako schovává zbabělec? Jsem zalezla Astra někam. Never fear. Teda. Takže pojďme hrát my už. Čas. Já nebyl schopný v letadle ani vlaku z Mnichova spát, cesta tam byla 20 hodin na nohu, zpátky jsme dorazili po 32 hodinách na nohu, ale jet lag byl na celkem v pohodě, čekal jsem to horší. Jo, jako na tuhle stranu je to lepší, zpátky je to horší, ale jako taky jsem se dostala rychle. My už se tady můžeme jen tak jako schovávat, že? Teď nás to trošku healnulo. Tak když jsme letěli do Egypta, tak na mě na ramenu skoro celou cestu spěla nějaká polka. Jako nestěžovala jsem si, jen mě otravovala téměř permanentní... Pěkně, Johnny. Pěkně, no. Nebyla s váma třeba i na hotelu, že bys... Já jsem tady měla ještě postavu, já jsem tady úplně zapomněla. To už stejně nedá. To bylo hodně těžký. Věřím to.
Ne, ne, ještě toho trochu. Tak třeba by si jako nakonec přivezl zpátky. Víš jak? Přijdi po mně. Ne. My měli na hotelu hezky letušky a celkově se mi ženský v Torontu líbily. Jeden večer zafungoval i Tinder, tak jsem potkal nějakou Asiatku a bylo to taky v pohodě. Fakt? A jakože pokysali jste si, dali jste si večeři a prostě pohodička, jo? No nevím, jestli vydržím do druhého kola. Get last. On se nemůže pohybovat. Deko kule, nespomuj, nepiš to dvakrát, vidím to tam. A nechápu to teďka. Tak já se zpětko, pak jsme přesunuli k ní, měli fajn večer a pak jsme se zpátky k sobě na hotel. Je takhle. Jež takhle, jo? Zajímavé. Velice zajímavé. Pěkný, proč ne? Ten Tinder k ničemu je, že jo? Bridži máme tady tohle, jo? Když to dáme kam? Dál to nedám, ale když to dáme sem, tak jim to dá domov. Be brave, tak to pojďme zkusit. Buďme stateční. Leo Linksíku, děkuji moc za follow. Krásný dobrý večer. Děkuji moc. Vítej mezi nás. To je masakr tady tohle. To je masakr takovýhle dělo. A teď pomalujem děle do je. Ale vydrží. Vydrží. Ta a někdy víc, přesně tak. Miss. Přesně, dělo vydrží. Dělo je držák. Nula. Incoming! Dva jenom, pohoda. To už je horší, tohle je docela dobrá postava, co to je? Crosshair. Tak pojďme ho zničit. Já už nemám žádnou další jednotku. Tak, co můžeme udělat? Můžeme si dát tady štít. A počkat, vydržet. Chtěla si říct 12, tak to je pohoda. Počkej, co? Co jsem říkala? Já vůbec netuším. Someone attack me! Wakey, wakey! Nějaký dlouhý meč. Drží stranu. These guns must be wet.
Jako někdy, když to failnou, jak řeknu nějakou takovouhle věc, jakože... Zbraň musí být jako vlhká, že to prostě nestřílí dobře. Mokrá. Mis. Tak nic, tak to dělo moc neudělalo. Too slow. Nemám ještě pod 5, že jo, takže nemůžu se ještě healovat. Co teď? Oh, glad dad isn't watching. Make it last. Tak se tady schováme. Fully loaded. No pojď, pojď. Pojď, pojď, jsi pro smrt. Postupně je všechny vykillujeme, až to přežijeme. Neřekla jsi, pohoda, ale v jednom českém dokumentu byla pohoda, když holkám bylo 12, víš co, aha. Já ten dokument jako pořád neviděla, takže pořád jsem tím jako nepolíbená, ale vím, o co se jednalo a nebylo to v pořádku, takže dobře, dobře. Say your goodbye. Tak máme, jsme na řadě, takže dáme si tady heal. Actions cannot be undone. Dáme si tady tohle. Dáme si tohle. Počkej, dáme si tohle. Focused execution. Tak, ještě tady můžeme dát, komu to hodíme? Tady těm třem. The right decision. Taky jsem ten dokument neviděl, ale myslím, že při tom zůstanu. Jako dobrý je vědět, o co se tam jako jedná a co je nebezpečný na internetu, ale je to spíš jako dobrý vědět pro tu asi cílovou skupinu, která tím, co se děje, může být ohrožena. Ti by to asi měli vidět. Neboj, Veru, já ho taky neviděl. Já to bohužel viděl. Já na tom byl v kině, další den jsem šel na měsíc do nemocnice. Náhoda? Nemyslím si. Je hnus, co se děje. Tak to... These paradoxes give pause. You gave me no choice. Nedáš mi na vybranou. Nedáváš mi na vybranou. Poslední dva, no, tak to už asi jsem mrtvá. Tady ten, zrovna. Boom. Miss. Ne, ten dole s tou sniperkou, to asi bude moje smrt. Miss. Zbraň už musí být stará, ano, přesně tak. Co dělá vůbec tohle? I am in control. I go with purpose. Defensive field activated. Horší by bylo, kdyby v tom na tom byl v kině. Další den si šel na 5 let sednout. Don't mind me. To by bylo hodně špatný. Defeat! Něco na tom bude. Tak. Dvě prohry, dvě výhry. Já si myslím, že skvělý skóre. No. Dobrou noc, Luďku. Krásnou dobrou noc. Budu se těšit taky na příště. Já myslím, že pro dnešek asi stačilo. Já to tady ale nechám asi puštěný. Aby náhodou se mi to... neaktualizovalo a neseklo. A já můžu se ještě chvilku povídat, ale já jsem dneska úplně hotová. Tak. Pustíme si tady nějakou hudbu. A nebo teoreticky bychom mohli ještě chviličku kreslit.
Já třeba druhou botu. Pardon, temot na hlas. Tak. Vždyť ještě není ani půlnoc, no jo. Ty chceš kreslit druhou botu? To chceš spát v kolik? V neděli? Už odpadáváš do postele, no jsem docela unavená. Pust si ještě nějaký filmeček, zabal si ručku do nějakého zábalu a chilluj. Hudba není na hlas, Verče, je moc potichu. Boty? No jo, no. Jako spíš už na film to nevidím. Když už lehnu do postele, tak si myslím, že budu úplně jako tuhá. Během chviličky. Ale tak jo, tak pojďme ještě teda na chviličku. Pojďme ještě na chviličku tady zkusit se odpočívat u barvení. Chviličku. Tak, čekaj, jak to funguje? Kde je moje paní Šrapnelová? Čekaj, kde to bylo? To bylo jinde, že jo? Já musím jít. Kde to bylo? Tady to bylo někde Pain. Collect and Pain. Jo, a já ji tady musím najít takhle. Šrapnel. A když dám Pain, tak tady už budu mít tu svoji. Jo, paní Šrapnelová. Už jsem se lekla, že ta bota není namalovaná. I moje máma někdy odpadává u postele. Nevím, jak to myslíš, Lanu. Mám strach se zeptat. Tak dáme tady ještě, doděláme tu botu. Co mi moje ruka dovolí? Protože tohle jsou zrovna takový blbý pohyby, když musíte držet levý tlačítko myši a táhnout. To je zrovna nepříjemný. Čeho mi nejvíc brní prsty? Ale už to funguje. Aspoň ten štětec. Jdu si pustit trilogii Pána prstenů. Prodloužený, tak uvidíme. To jo, tak to budeš končit v neděli, ne? To je pěkný. Já většinou, když už se dívám na Pána prstenů, tak většinou na ty prodloužené verze. Tak. Ještě to nemáme tady nabarvený ze spodu. To bychom mohli tady takhle jako doladit. No, máme jednu botu. Máme samozřejmě nějaký přetahy a podobně, ale to se dobarví. Tak, teď bych dala možná, jaká je tahle šedá nějaká. Gravit or, tady tahle. Čekáte, jak když to vymažu a udělám tady tuhle. Jenom abyste viděli, jak si tady jako zkouším paletku. Bych vzala asi tady tuhle. Jo, to je ta stejná. Tak na dvakrát jsem trefila tu stejnou. Takže dáme základovou asi tuhle. Na ty kalhoty. Megavre, krásný dobrý večer. Vítej. Jak se máš? Jak se ti daří? Doufám, že dobře, že se máš parádně a skvěle. Tak, to je stehínko. Tak ho tady natřeme. Tak, není dobrá barva na kalhoty, není dobrá. Tahle šedá není dobrá na kalhoty. Teď nevím, jestli tě chápu. Jako jestli říkáš, že to není dobrá barva na kalhoty. Tahle šedá. V klidu, ona to ještě třikrát změní. Ne, tak ještě tam potom vymalujeme ty detaily. Ale někdy se to chytne, že to zajede jako pod to, a někdy se to nechytne a přebarví to ten vršek. Ah, teď jsme byli vevnitř v noze. Tak zkusíme to tady.
Ale tím, jak je to jako kulatý, tak hold, jako jak má udělat tady ten roh, že jo? Jak to má udělat pod tím? Tak, kde je ta modrá? Jaká to byla modrá? Tady tahle modrá. To tady můžeme trošku dobarvit. Bez přetahování. Tahle žlutá to byla. Tahle modrá ještě tady dole. Tady jsme hodně přetáhli. No, to asi nejde jako čistěji udělat. Že vždycky jako zajedete na ten rožek. A to jsou asi detaily. Tak. Ještě to nemáme tady zezadu. Musíme se jí dostat takhle pod to oblečení. Počkat, a kterou jsme měli? Tu šedou. Tuhle? Asi tuhle. Ty barvy, modrá a žlutá, jsou to, sice nejsou ani si zamýšlené, ale na dnešní den opravdu sedí, když se tak daří na východě, jo? Já jsem popravdě jako moc nesledovala nic, protože jsem po práci jela hnedka do obchodu a tak a moc netuším, co se kde děje. To je tohle. Jako automask. Co to znamená? Shift R tam bylo? Shift A? Co to znamená? Když to zapnu, tak se to přetahuje. Když to vypnu, tak se to přetahuje. Vůbec netuším. Myslím, to nefunguje tak, jak má. Pak případně proč ti na Discordu ve zprávách? Dobře, dobře. Tam to aspoň budu mít zrekapitulováno. Nemusím to nikde dohledávat. Podívám se, co se kde děje. Nebo kde. Ale jo, jako kde. Teď přetahuju. Tak. Teď to mám zaplý. No, jako stejně to maluje všechno. Já nevím, jestli to mám teďka, asi to mám zaplý. Ale vůbec netuším, jak to má jako fungovat. Že by to nemělo přetahovat. To je hrozný, jak přetahuješ, no je. To už je tak na dvojku z výtvarky. Ale zkuste si to tím kulatým štětcem. Já jsem si říkala, že tohle by mělo fungovat, jakože podle toho, co tam je. Že by to nemělo přetahovat, ale nevím. Jako stejně se to lomí a stejně to přetahuje přes tu jako druhou plochu. Jakože ono to asi nerozpozná, co to je, ale jako když jedu, tak se to ani nezastaví, jakože na tom zlomu, že by to nemělo přicházet dál. Já nevím, jak to má jako, jak to funguje. Ale asi buď to nepoužívám správně, anebo to nefunguje správně. Tak, tady to potřebujeme menší. Tak. Já jsem kdysi vybarvovala takový ty antistresový omalovánky, jsou hezký, ale nevím, jak se u toho někdo může uklidnit. Jsem byl naopak ještě víc spruzený, protože to mělo samý kliky, háky a složitý tvary, že jsem permanentně vybarvoval mimo a to tě štvalo.
Tak. Hele, počkejte, já vyzkouším ještě tohle, jo? Když pojedu z jednoho vzoru, mám to teďka zaplý. Hele, tady to jede. Tady to funguje. OK. Ale na té botě možná, že už byla vybarvená, tak to nefungovalo. Hele, takhle to bude brát jenom tu spodní barvu. A na kalhoty? To taky nepřijede. Jde, že tu botu to bralo takhle rozbitě. A tady je to v pohodě. Cool. Tak to nám usnadní hodně práce. Teď ale co je všechno? Ta spodní. Asi to všechno, co nám to vymaluje, je ta spodní. Tak tohle je dobrý. Ještě je super, že u těch antistresových omarovánek lámou pastelky. A tohle je taky antistresový. Tohle jsou antistresový omalovánky pro dospělí. Tak. Yes. A když bych změnila... Aha, pozor. Musím začít vždycky na tom správném místě, aby se to spojilo, že tohle je samostatná část. Tak 9 ocasá liška, počkat. A tohle je k pásku, jo? Aha. Tohle je asi k pásku. Nedá mi to. Johnny! Rozchodníčkové dono na dobrou noc v Snowlouf. Rozchodníčkové, to je jak štamprlka, že jo? Rozchodníčková, děkuju moc. Děkuju moc za další obrovský donate, Johnny. Děkuju moc. Děkuju. Děkuju moc. Špatně, Verčo, co je špatně? Co se ti zdá? Špatně, Lenolu. Děkuju. Půlnoc. Hezky, máme půlnoc. Místo večerníčku, donejtíček. Děkuju. Děkuju velice, převelice. Tak, ještě jí to vymalujeme tady nahoře. Kde se to chytne, kde by to mělo být stejnou barvou. Tohle je dobrá finta. Nevím, proč mi to na té botě úplně jako nebralo, ale zřejmě to bylo už asi tím, že už jsem to tam měla rozbarvený. Či už tam nějaká barva byla. To jsem hezky trefil, no to teda nádherně. Pak řekni, že bys nemohla být full-time streamerka s takovými donaty. No. Děkuju moc. Děkuju moc. Tak já jdem spát ráno do práce na 17 hodin, asi potřebujeme se prospat, majte se krásně. Lorde Notre, ať ti to uteče. Měj se nádherně, měj se skvěle a děkuji, že jsi tady byl. Krásnou dobrou noc ti přeju. Tohle bere i s tou kožešinkou, jo? Jakože to bere jako jeden díl. Tak a vidím, že mi někde ještě chybí modrá. Jak tomu vypadá tahle růžová? No nevím. Co tahle růžová? Ta by k tomu byla lepší. Jo. Tahle je lepší, sytější. Tak. Teď, aby to chytlo tu správnou věc. Třeba jenom, aby to namalovalo. Hele, tak tohle je mnohem víc easy. Já už jsem se bála, jaký to bude komplikovaný. Tak tohle je paráda. Ještě, že to zafungovalo.
Modrá je dobrá, říkalo se za čas vojny, jakože modrá knížka. A to má ocásky jak Ahry, že jo? Máma, tří ocasá liška. Stejně obdivuju lidi, co dělají design postav, jo? Naprosto, naprosto. A jinak děkuji moc ještě jednou. Děkuji moc a krásnou dobrou noc. Tak. Vyvážit ty barvy je fakt těžký. Tak. A dobře, tak zkusíme to na druhý botě, jo, schválně. Tady to prostě bere tu botu i jakože s tím vrškem. Že u té boty to bere, že to nad tou botou je vlastně pořád bota. Ty kalhoty to nějak neodděluje. Tak dívejte, už je to rychlejší, ne? Tak, když vezmeme tady tuhle naši modrou, tu máme tady, ale na té botě to prostě nepůjde tak jednoduše. Hold, tohle je součástí boty, ale myslím si, že ten předek, tady tohle je v pohodě. Jo, tohle je v pohodě. Takže já se s tím nebudu babrat, uděláme to takhle. Děláme to takhle, pak ježiš, já mám jinou modrou. Tak, aspoň budeme vědět, co máme přebarvit. Žlutá bude teda v pohodě, to přebarvíme takhle, takže tam nebudeme mít žádný přešlapy, ale musíme tu botu dole vybarvit správně. Akorát teda výbava na... To je celkem drahá barvičky taky, jo. To jo. To je pravda. Není to žádná sranda. Ale bavilo by mě to. Jako ty figurky. Však vlastně Koki tady maluje figurky, takže ten by mohl říct, co všechno si na to kupoval. Jak jsou drahý ty barvy a podobně. Nebo občas, když vás hodím ke krutitelům, že jo, tak oni tam taky občas malujou postavičky na ty svoje hry, aby je měli k tomu. Taky si myslím, že je to pro ně náročný. Tak, OK, druhá bota, ta šla rychlej. Tak a teď musím udělat ten... Bylo takhle? Je to stejná barva? Je to stejná barva. Takže tady nahoře je to v pohodě. Tady můžeme zajet. Ale musíme si to hlídat akorát dole. Vidím, že nám ještě chybí modrá. Vzadu na stehně. Že tady, tak počkat, kde máme tu modrou, tady nám chybí, tady nemáme modrou, tady pod tím nemáme modrou, tady ještě jsou nějaký místa, kde nám ta modrá chybí, když se podíváme takhle ze spodu, tak a ještě tu domalujeme teda tady, no počkat, máme dobrou modrou. Tady to hold vezme blbě. Tak. Ale nějaké jako malování jako na život by taky mohlo být docela zajímavý. Jsem si vždycky chtěla zkusit techniku jako Boba Rose. Jak jsem ho sledovala už dlouho, vždycky někde. Tak jsem si říkala, ježiš, to je tak jednoduchý, jak on to zvládá. Ale vůbec netuším, jestli je to tak jednoduchý.
Tak, to je ta správná velikost? Jo, no právě. Zkoušeli jste to někdo podle něho malovat? Mortičku, už stavinkáš? Tak, co si dáme? Dáme si ještě tady tohle, zamalujeme to tady ze spodu. Heleme se, a ještě tady máme tu shadow. A musíme dát tohle. A musíme to zamalovat tady pod tím, pod těmi kalhoty. Tam prosvítá bílá barva. Jo, a ještě jsem tady někde viděla modrou prosvítat. Tady. Tady zezadu ta noha není namalovaná. Kde Morty? No, někdo tady mňouká. Hele, tak co myslíte? Jak to bude vypadat? Hele, a co ještě tady nemá? Tady nemá ještě ten pás, jaký tady chybí domalovat pod tou rukou. Tak, rukavičky. Rukavičky berou jako celou ruku. Tak některé místa se nám tím asi usnadní, ale ne na všechny, to bude platit. Třeba jako detaily kolem té zbraně asi jo. A nezapomenu na to, že má jakože 4 ruce. A ona možná nemá to, že? Ona možná... Tohle bude ale asi... Ale tady... Ne, ona nemá rukavice. To jsou jenom náramky, takže to bude její barva. Barva její kůže. Jakou jí dáme? Dáme nějakou třeba modrou nebo zelenou. Zelená by mohla být docela zajímavá. Nějaká taková příjemná. Třeba takováhle. Co pak, Mortičku? Chceš vodičku už? Paní Šreknelová, jsem to chvilku hrát taky a nebo stavení akvária by bylo fajn. Na streamu je vyloženě modelařina, simulátor. Nejdřív vyloupeš plasty, pak spojíš a nakonec barvíš a taky celkem zajímavý. Jako přímo na... Jo, ty brďo. Duncan Vision, děkuji moc za follow, krásný dobrý večer. To je zajímavý. A jako baví tě to, když to je jakože virtuálně? Jak kdybys to dělal naživo. Jinak děkuji moc za to follow, děkuji. Tak, jakou jsme to měli? Tady tuhle? Jo, že? Ne. Ne, jakou tuhle? Tuhle jsme měli. Jakou se mi to dala barvu? Tuhle? Tuhle. Tak, paní Šrapnelová se nám začíná rýsovat. Vidím tady ještě chybku, že nám tady chybí modrá. Tak, vždycky, jak ji budeme otáčet, tak přijdeme na nějaký jako chybící místa. Tak, jest, tady, dívejte, tady chybí zase modrá. Určitě to není jednoduché malovat, ale jednoduše to vypadá. Tohle je jednoduchý, teď s tím zapnutím nepřetahování je to už mnohem jednodušší. Ale jako malovat jako vyloženě modely a tak, to musí být fakt těžký. Po x hodinách je to dost repetitivní, ale záleží, jaký modely si tam člověk a pak vybere a tak, jo. Co je, Mortičku?
Ty už chceš vodičku. Jo. Co chceš? Vodičku. Mrtíček už asi chce končit. Evidentně mi naznačuje, že už jako dost. Tak bych to taky tak pomaličku viděla. Že budeme pomaličku končit. Paní Šrapnelovou si doděláme později. Tak ještě jí nabarvíme ouška. Morty, chtít může, no. On to dá dost najevo, jakože chce. Jo, ona může mít i takovýhle vlasy, jo. Tak nabarvíme ji na růžovo, to by docela cool. Myslím si, že tady k tomu všemu se to bude docela hodit. Tak. A tady máme tu modrou, tu bych dala na tu čelenku, co má. Ne. Tak. Ještě tady má kousíček. Krásnou dobrou noc, vodníku. Krásnou dobrou noc ti přeju. Ať ti to zítra rychle utíká. Ale já jsem dávala vlastně... Ne. Já jsem dávala vlastně dole ten... Přívěšek takovouhle, že jo? Tyrkysovou. Ale tak tuhle bychom mohli mít žlutou. I když i tohle dáme žlutou. Co pak, morťáku? Co pak? No co pak? Maf. Nedělej to, nebo to zhodíš. Ne. Nechoď po té kameře. Mortičku, nedělej. Mau. Mau. Ježiš, on mi šlape na monitor, ale úplně. Morti, nech toho, ty prdelo jedna. Žádný takový. Máv. Můžu taky dělat takovýhle zvuky. Musela jsem to vypnout, omlouvám se, ale on mě to za chviličku zhodil. Tak, šup. Jako tohle nenechám oranžový, jo? To jsem si říkala, že to vyzkouším, jak to bude jako vypadat. On mi otočil světlo úplně. Jak to bude vypadat? Jak to bude vypadat? Tak. Ale dáme to nějakou jako jinou potom. Dáme to nějakou... No. Nějakou šedou. Tak co, jak nám vypadá paní Šrapnelová? Tak máme tady nějakou do černá, třeba černou, tohle by mohlo být hezký černým, tady tyhle, jo, tady tyhle prvky jsem chtěla říct. No i tohle by nebylo špatný černou. Jo, ještě pozor, tady máme popruh, který tady někde končí, tak. Vypadá roztříštěně, nelíbí se ti to? Nelíbí se ti má barevná kombinace? Samozřejmě říct to můžeš. Za to ti hlavu neutrhnu.
A nějaký ta bílá červená ti tam chybí. No, nakonec jsem to změnila. Nakonec jsem tam dala růžovou. Je růžovou a myslím si, že vypadá dobře v růžový. Líbí, ale šrapnel je roztříštěný, že jo? To je pravda. To je pravda. Takže vlastně, že vypadá roztříštěně, je v pořádku. Můžeš říct ale počátek s timeoutem? Teď nevím. Nevím, jestli je to dobrá barva té planety. Možná tam dáme nějakou jinou. Třeba zelenou. Hele, zelená. Jak by tady do toho všeho padla zelená? Možná by to šlo. Zelená. Sedí tam zelená, nesedí, že? Tak co nějakou takovouhle jakože úplně světlou dince růžovou? Ne. A co to udělat tady touhle růžovou? Jiný odstín růžový? Stejný odstín růžový? A nebo to nechat tou fialovou? Ta byla taková jakože neutrální. Lepší růžová než zelená koule. No. Tak dáme fialovou, to je ještě lepší, co? Přesně tak, je to pro ní vyjádření největší možné pochvaly. Jak tam má ty tři šreky zabitý? Tak, zbytek vypadá, že je nějakou jinou barvou. Aha, počkej, to ono to tady bere jako z toho pásku, jo, barvu. Že to je na to jako chycený. Asi jo. A co hadička? Hadička by mohla být třeba takováhle modrá. Nevím, co to je za hadičku. Tak ještě tady vidím chybu. Tady máme někde žlutou. Tak. A co ta hadička? Ta vypadá dobře. No. Ještě bych to udělala tak, že bych třeba tady tuhle část nějak jako vymalovala jinak. Ale nevím, jak mě to pustí. No to tady asi bude hodně přetahovat, že to bere jako, že to je jednou barvou. Tak to udělat aspoň tak, jako, že třeba tenhle vršek bude třeba. To je divná barva. Děláme to takhle. No, necháme to zatím takhle a uvidíme. Uvidíme v průběhu. Vodní pistole. Tak, a ještě zlatý kroužek do nosu. A samozřejmě byste si mohli vyhrát, že jo? Tady s těma jejíma řasama. Ty můžeme dát třeba růžovou. Jenže by to chtělo menší štětec. A udělat si to tady fakt jako... jakože detail. Přitáhneme za to, tak to zase tak nevadí, to vyčistíme.
Nějak to kolem, zatím to vyčistíme. Vedle toho to je horší, ale zatím to vyčistíme. Jakože když to odstává, tak zatím to vyčistíme úplně v pohodě. Je to pestré jako barvy pokrových žetonů. Tak, když to dáme zatím, tak to bude v pohodě. To uděláme tak, tak, tak. Tak a je to skoro hotový. Ahoj Bobec, krásný dobrý večer. Vítej. Vítej, vítej. Tak, pěkný, ne? Uložíme to? Jak to uložím? Když tady má vyjedu, tak dám save. A máme tady paní. Dívejte, už je celá skoro. Až na tu oranžovou zbraň, s tou si ještě budu muset asi pohrát. I když jako můžu vynechat oranžovou. Kudovali. Teď jsem dorazila z rachoty, jako prší u vás, jo? Tak. Šrapnel. Paní Šrapnelová. Ale když se stala na koho dělat cosplay, paní Šrapnelová? Ta by byla hodně těžká. Všude prší. Všude prší, no to tok. No, každopádně je půl jedný, já už se teda pomaličku rozloučím, půjdu na kutě, protože už jsem úplně utáhla.